Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider. Dneska jsme zabrousili do biznisu, do průmyslu, v podstatě do užitného průmyslu. Koho jsme si pozvali, Tomáši? Ještě jsme tu nikdy neměli průmyslového designéra, tak ho dneska máme a máme tady hned toho nejzajímavějšího a nejlepšího a nejrenovovanějšího 11-násobného držitele Red Dot Awards, což je nejprestižnější designové ocenění. A jeho jméno je Petr Novák. Vítej u nás. Dobrý den, ahoj. My musíme na začátek jenom připomenout, že jsme rádi za váš feedback na sociálních sítích, ať už je to Twitter, Instagram, případně Facebook a YouTube. A prosíme vás o další feedback, klidně i na e-mail info@insiderpodcast.cz, protože píšete a posíláte nám zajímavé tipy na hosty, tak v tom prosím pokračujte. Budeme se tím snažit řídit. A pojďme teďka na tři naše rychlovky na začátek. První nemůžeme začít jinak než zlomenou rukou pana prezidenta Zemana. Tak a asi možná i z toho pohledu, že každý zdravotní problém prezidenta Zemana vyvolává velkou debatu, ačkoliv by vlastně asi nemusel. Neměl by. Je to jako zlomená ruka. No, co ty si o tom myslíš? Je to důkaz, že prezident Miloš Zeman už nemůže dál vládnout, jak mnozí naznačují. Koukám, to nejtěžší na začátek. No, tak třeba mu to umožní se trošku zkoncentrovat a třeba začne diktovat lidem podřízeným svým nějaký konečně projev pořádný, že jo? Že nebude psát sám, nebo já nevím. Ne, on vždycky říká z paměti. No to právě by takhle mohl si říct, pojďme si to vzít jako výzvu a že ho nadiktuje, jo, víš? Jo, takhle, že se připraví. A že by to připravil možná jednou, no. Trošku promyslel, strukturoval. To by se mi líbilo. Když on má teda spíš pověc jako dobrýho řečníka, i takovýho jako improvizovanýho. Ale jako asi už je to poslední už je to trošku horší. Jako trošku vyčpělo tenhle talent. To je zvláštní, to máme tady se nějak v České republice rozmohlo, že lidi hrozně jako oceňují, když někdo umí improvizovat. Mě vždycky daleko víc baví, když někdo to má opravdu jako připravený a odvět na tom tu práci. Jo? Což teda musím říct, že jeho předchůdce měl jako vycizelovaný mírně víc. No. To jo, tak Václav Klaus byl vždycky proslul tím, že ty svoje verze posílá jako 20krát okruhu svých spolupracovníků, ať se tam jako baví, jestli tahle věta a tohle slovíčko. Ale mně zase přišlo fascinující, že i ten Miloš Zeman, který už jako strašně všichni odsuzovali za to, jak je vlastně starý a nemohoucí a nemá na to, tak jako vlastně svým způsobem přijde k tomu mikrofonu a jako řekne dost často jako strukturovaný a zajímavý věci. No, že, ale jako teda proslavený byl tím Winston Churchill a to byla ta jeho slavná anekdota, jak se o někdo šel v parlamentu zeptat, jako co dělá. On říká, píšu si svůj improvizovaný projev. Mm-hmm. Jo, že jako, prostě on by neimprovizoval bez té jako špičkové přípravy. Ano. Ano. No, tak nevím teda. Tak možná jsem zbytečně ušel nebo uhnul k projevu od té zlomené ruky, ale nic jiného mě nenapadá, proč bych se nad tím měl zamýšlet. Přesně tak, no. Ale jako je to evidentně teda téma číslo jedna, jak jsme se mu nemohli vyhnout. Druhý téma je víc designový. A to je, to je aktivita Polyptenám prdel, to můžu říkat tady. Paralelní polis, kryptoanarchistický prostor, kavárna, konference se tam konají a tak dále. Chtěl si vyvěsit reklamu na svoji konferenci Praha 7, označila tuto reklamu za vizuální smog, zakázala jim to a oni jako odvetu vyvěsili, musím říct, docela vkusný plakát, jednoduchý, Polipte nám prdel. A teď kolem toho udělali jako samozřejmě nějakou show. My jsme se tady o tom už bavili v minulosti. Vizuální smog je zajímavý téma. Mně přijde jako samozřejmě Praha zamořená vizuální smog, ale maličko mě děsí, že tady jako vlastně, tady můj oblíbený hipsterský emirát Praha 7 začne jako určovat nějaký úředník, co je ještě jako pěkný, co už není pěkný a navíc to jako určil u věci, která mi vlastně nepřijde jakoby špatná. Jo. No, tak tohle už je téma, který samozřejmě
považuji se za toho někoho, kdo by se k tomu mohl vyjádřit, protože jako se mě bezprostředně týká a extrémně mě rozčiluje. Ono to trošku taky souvisí s tím, že já zrovna minulý týden jsem se zhádal s řadou lidí. Prostě četl jsem o nějaký holčině, která se teďka zabývá vizuálním smogem, pojmenovala to, že má někdo nevkusnou reklamu na svém soukromém baráku jako vizuální smog a teďka se ho jako jala ho, že ho zlepší, jo. A že bude proti tomu bojovat. A teďka samozřejmě, ať si každý já v soukromí, co chce, ale ona to bere potom po takové té státní, jakože ten stát by se k tomu, ty města by se k tomu měl nějak postavit a ten smog jako odstranit. No a to je přesně to, co říkáte, to znamená, kdo bude určovat, co už je smog a co ještě není smog. Prostě vracíme se zpátky do komunismu, kde jako bude chodit nějaká komise a to bude jako rozhodovat o tom, jestli to je ještě vkusné nebo není vkusné, z koho ta komise bude složená, že jo, těžko říct. A myslím si, že tohle je strašně nebezpečný a hlavně v tom vizuálnu, jestliže třeba, já nevím, budu mít nightclub a chci mít prostě kýčovitý nightclub, tak proč bych měl mít vkusnej jako billboard nebo vkusnou reklamu, jo? A není mi úplně jasný, co by měl být ten cíl, jestli jako v ten ideální stav nebo ta ideální představa, až teda ty města tady těm poradcům všem zaplatí dostatek peněz ze státní kasy, tak cíl bude, že budou všechny ty krámy stejný, jo? Nebo že budou všichni stejně vkusní, budou všichni krásnýma literama jako vyvedený ty jednotlivý nápisy, zmizí silueta striptérky, místo ní bude co, jako? Já nevím, jako není mi to jasný, já mám s tím obrovský problém. A když by se sestavovala komise proti tady té komisi, tak a někdo by tam pozval. A ještě tam pozvali třeba ty kluky. Antikomise. Přesně, antikomise. A ještě tam pozvali ty kluky z té paralelní polis a podobně, tak já se toho strašně rád zúčastním. Protože by se mohli sestavit. No, můžeme ale sestavit. Ne, ale to má samozřejmě řadu dalších, já to mám dvě poznámky, jo. Má to řadu dalších implikací, protože vlastně tímhle ty odůvodníš to, že za chvíli by mohla být komise na to, jakou barvu mají mít auta ve městě. No, jo, že bys řekl jako jasně. Svítivě bílý auta ve městě, co mají dělat, protože nám narušujou jako zážitek z konzumace jako okolí staroměstského náměstí, takže nebudou bílý auta, budou třeba, nevím, jako dlažba, budou nějaká šedá barva, jo? Nebo jako, jo, kde to vlastně končí a kde jasně. Je to právo toho města do toho vlastně zasahovat do toho soukromího vlastnictví a soukromího vkusu i samozřejmě nevkusu. A druhá věc, já tu debatu chápu ve chvíli, kdy to město je perfektní, z pohledu městského majetku a starání se o veřejný prostor. Jo. Ale my tady opakovaně narážíme na to, co vytvářeli na tu obludnost na tom Smetanově nábřeží. Já jsem tady zmiňoval, zase mi to někdo napíše, že se opakuju, tak se opakuju, že když přes Karlův most opravuje se tam jedna socha, je tam naprosto obludný nějaký plastovo-papundeklovej obal na tom s nějakou plachtou. Vypadá to jak někde, je to jako estetická hrůza na Karlově mostě, na projektu, který zaštiťuje to město. Jo. A mně přijde, že to město, které se neumí postarat, neumí si nastavit nějaký standard chování se k tomu prostoru za sebe, tak tady jako všem bude kecat do toho, jak to mají mít. To je jasný, no to podepisu, tak já obecně, že jsem proti tomu, aby stát, nebo potažmo města cokoliv vlastnili, všechno má být podle mě ve vlastnictví soukromém, takže tu už z povahy věci mám s tím problém, ale i kdybych připustil tu diskuzi, že se bude řešit nějaký vizuální smog, tak určitě se nejedná o to, co chtějí řešit oni. Máme úplně jiný problémy ve smyslu, že tenhle ten národ je známý tím, že prostě miluje nevkus. Jako nevkus je úplně všude. Ty lidi, v jakých jezdí autech, jak bydlej, jak vypadají ty baráky na vsích, že popřeli vůbec vesnický bydlení, jo? Jak je možný, že někdo dopustí, aby na vsi, která má nějakou zašlou růžovou, zašlou šedou a zašlou bílou, jako takový barevnostní téma, tak najednou je tam zářivě zelený barák, zářivě modrý, fialkovej, do toho ty modrý bazény, že jo, jako to by mě, když třeba člověk letí letadlem a vidí z vrchu tu Českou republiku, když je to jeden levnější bazén vedle druhýho, tak to taky za chvíli bude chodit komise, bude těm lidem to jako určovat, že ten bazén měl být nerezovej třeba, nebo jako jsem, tohle jako nekončící debata úplně zbytečná, prostě určitě se dá žít v ideálním světě. Určitě asi někde se dá o tom natočit nějaký film, který bude, jak jsou ty sci-fička, že ty vesnice jsou nádherný, nebo ty městečka, že každá ulice je jako futuristicky vypadající, levitují tam nějaký stejně vypadající auta v jednom
tónu šedé, ale to prostě určitě není případ naší země. To se nestane nikdy. Prostě Češi milion nevkus. Vidím to každým dnem, protože kdyby ho měli jen trošku víc, tak se nepředvádí, co se předvádí. Hospody mi nevypadaly, jak vypadají. Určitě by tady nejezdili prostě, nechci se dotknout harlejářů, ale lidi s rohama na helmách tady po Praze. Tak takhle, to není úplně český fenomén. To no, jako ale, je, dneska jsem středozápad, to mají, americký středozápad. No, ale tak, ale ono i vlci noční mají. Ono to pak působí tady ve středu. To nevím, je dobrý příklad. Ve středu Prahy to pak působí samozřejmě komicky. Máme úplně jiný problémy jako s vizuální nějakou kvalitou. A asi bych nepojmenovával bych jí smog. No, je to teď jsem se rozlídnul kolem sebe a zděsil jsem se. Ale myslím, to není tak špatný kolem nás. Tak. Máme hezký to ještě studio. Dobrý, to ještě dobrý. Takže tak. Třetí téma. Polský elektromobil. Země polského Fiatka alias Malucha začíná vyrábět elektromobil, který jsem vám tady ukazoval před chvílí. A obecně vlastně malá úvaha moje na tohle téma, jako s tou elektromobilitou, je tam nějaké omezení samozřejmě, že to musí splňovat nějaké parametry, aby to kladlo menší odpor a tak. Ale ty auta, jako jsi říkal, že už ztrácejí duši obecně, tak jako u těch elektromobilů, třeba jako Tesla mi přijde jako mimořádně hnusný auto. Zvenku. Rozumím. Mně se docela líbí. Teda takhle, Cybertruck se mi hodně líbí. Cybertruck se mi docela líbí. No ty jo, tak takže to tady budem teď třeba hodinu potom můžu povídat, ne, jo? Tak já to zkusím to zkoncentrovat. Zkusím to zkoncentrovat. Já teda Teslu považuji za povedený vlastně všechny ty modely a zkusím vysvětlit proč. A to je daný tím, že oni vlastně jak vstupovali na ten trh a začali vlastně popírat ty klasické fosilní paliva a že nahradí to auto klasický nahradí elektroautem, tak oni zase nemohli úplně popřít úplně všechno. Takže vlastně oni potřebovali vzít něco, co je hodně konzervativního vizuálně. Takže vlastně ty první auta jsou strašně konzervativní. Hmm. Jako, a ta práce je odvedená špičkově, to je prostě taková soška, obla. A myslím si, že to i docela dobře právě fungovalo v návaznosti na to, kde to jezdilo, to znamená nějaký to luxusní čtvrtě v Americe a podobně. Hmm. Tak tam se to prostě jako hodilo. To auto je prostě podle mě velmi dobře promyšlený. A časem, až už teda se tou elektromobilitou zabývá čím dál tím více značek, tak pak už můžou šokovat tím, co udělali naposled tím Cybertruckem, který mě se taky teda líbí, dost to považuji za hodně, hodně revoluční v tom, jako takhle se s tím vlastně vypořádat, s tou estetikou. A je zajímavý, kolik lidí už je teďka kopíruje, jak najednou vznikají koncepty, který vlastně pořád jako tomu se říká styling, že? To je tvarování, takže oni vlastně opustili ten styling, který do té doby jeli z nějakých důvodů, aby to auto nebylo úplně ulítlý. Ty prostě předchozí modely byly konzervativní s futuristickým vnitřkem, a teď je to futuristický už celý. No. Ale je zajímavý, že já teda jsem si koupil elektromobil a teda od jiný značky, protože já jsem posedlý jako takovou tou kvalitou a tou dokonalostí těch spár a tady to všechno. Tak je zajímavé, jak vlastně všichni se snaží teďka trošku ty elektroauta natvarovat jinak, aby je vlastně průměrný člověk poznal od toho benzíňáku. A já jsem poměrně spotřebitel aut, že jako najdu hodně kilometrů, tak asi se ještě za mnou nikdo tolik neotáčel, jak za tím autem, no. Je to Uži, jaký máš? Co to je za auto? Já mám Taycana. Taycana máš, hezky. No, to je hezký auto. To je krásný auto, ale taky je vlastně vidět, protože správně by ho laik neměl moc rozeznat třeba od Panamery. No, no ale to poznáš. Párkrát jsem jezdil s Panamerou a za tu se nikdo neotočil. Jo. Tohle fakt budí emoce. Počkej, jsi teda první člověk, který má jako zkušenost s Taycanem, který já znám, tak nám to popiš nějak, to je zajímavý. No, tak já jsem velký porušista, že já už mám tu už asi třetí auto, který jsem jako tady z té značky řídil. A trávil v něm spoustu času a asi je nejlepší, no. Fakt jo. A to mám klasiku doma. No. Ale a dojezd? 400 pade jezdím. 400 pade, no. Slušný. Ale mám zase řadu jiných problémů, typu, že já tomu autu nemám vlastně co vytknout. Myslím si, že řídím dobře, vlastně umím se pohybovat na okruhu, já něco všechno, takže jako jsem takový ten řidič, opravdu. Takže pro mě to je super.
Ale pak jsou lidi, kteří vlastně dneska už, hlavně ta mladá generace, už ani nechce řídit, že už je to uráží, aby nejradši asi si četli knihu a koukali z okýnka a auto, aby pak za ně převzalo veškerou odpovědnost, tak pro ty to asi nebude, no. A plus teda jsem trošku zklamaný, myslel jsem si, že... Čili ten Taycan vyžaduje jako sofistikovanějšího řidiče, no, říkáš? Jako vyžaduje řidiče. Vyžaduje řidiče prostě. Jo. Jo, musíš prostě umět řídit, no, aby tě to bavilo. Jo. Jinak by si mohl koupit větší auto, protože už konkurence dělá SUVčko, kde asi si natáhneš i nohy a tak. Tady jsi prostě jako, jak v 911, si cítím. Okay. A je zajímavý, že já teďka se pohybuju hrozně moc v Brně, víceméně tam bydlím. Z nějakého důvodu jsem se přestěhoval do Brna, nevím proč. Neptejte se. Neptejte se. Člověk, který si koupí Taycana, se odstěhuje do Brna. Člověk, co jezdí Taycanem a ještě jsem nezažil, já neznám nikoho, kdo by se přestěhoval do Brna. No, tak já jsem žil tady na Žižkově, viď? Taky pražský Brno. Přesně tak. A pohyboval jsem se na Praze 1 vlastně většinu svého času, potažmo tady Karlín. A nějak už mám toho všeho dost, všech turistů a tak. A někdy před asi 3 lety jsem prostě byl s ženou, jsme byli doufám, že se nepletu ten časový údaj, jsme byli prostě na víkend v Brně. No a pak jsme tam ten týden na to koupili byt. No, nějak se nám to líbilo. Ono to ještě potřeba říct, že jsem četl tehdy nějaký článek, že to Brno je super jako New York a podobně. Tak můžu říct, že Brno není New York. Trošku tě podvedli. Trošku mě podvedli. Ale jinak jsem docela spokojený, já mám že malý děti a tak, tak je docela dobrý. A tak pendluju Praha, Brno, jsou taky dvě města. Takže ty tím elektrickým Taycanem jezdíš po té D1? A chci taky, a říkám úplně v pohodě. Je to strašidelný, ale největší problém je, jak Brno je proti elektroautům. Na magistrátu mi řekli, že určitě nebudu nikde parkovat ani nabíjet ani nic, ať jako jdu někam. Takže vlastně v té Praze jsou je to jako přívětivější, že tady aspoň můžu zaparkovat a trošku se setkává ta filozofie toho státu, že proč vůbec elektromobil si koupit, jestli mě má někdo nějak motivovat, tak jsou dva faktory, buď že ti na to někdo přidá nějaký peníze, jak to je v Němci, anebo že ti nějaký výhody, že jo. A tak to má Praha podle mě výborně udělaný, že můžu parkovat na těch modrých zónách. To je skvělá věc. No, a to ještě platí, jo? To ještě platí. A Brno... Platí to i plug-in hybridu. Jo, a, no přesně tak. A Brno mě s tím úplně jako vyfakovalo, že vůbec, ať ti to obtěžuju. Jako... že snad... No a tak já samozřejmě nejsem takový ten... Já nevím, jestli je elektromobilita správně. To neví podle mě nikdo, jo? Ale něco se začít dělat musí a... Podle mě to zdraví je, že se to začne jako diverzifikovat. To znamená, že kdo chce jezdit vodíkem, někdo začne jezdit elektrikou, někdo jezdí, já jezdím hlavně za svýma klientama, který mám po celé republice. Já najedu průměrně za rok nějakých 70 000 kilometrů, což je dost. A typická moje cesta je, že jedu někam 300 kiláků, tam konzultuju hodinu a jdu 300 kiláků zpátky třeba. Okay. A vlastně to jsou, ty věci jsou buď tajné, nebo jsou nějaké přípravy, nebo ty lidi jako neposílají e-mailem, chtějí to mít pod kontrolou, jo, ten vývoj, mají v tom hromadu peněz. Takže já vlastně sedím vždycky v té fabrice, někdy se odevzdávají telefony, někde, jo, prostě různý. A teď se prostě debatuje a když se to nevidí naživo, tak se neudělá správný úsudek a ten výrobek se nepovede. Takže je potřeba tam být. A představa, že někde s někým telefonuju v době, kdy operátor každý dneska sdělí komukoliv cokoliv, nebo jo, všechno se dá odposlouchávat. Takže vlastně ta osobní, to je to, co mě živí, že tam dojedu a nebo sedím u počítače. Takže pro mě to elektroauto, já vlastně nemám vzdálenost delší, než řeknu 350. A buď, když by to bylo dál, což já jsem velký lyžař, tak tam se vemu benzínový auto, že jo. Jo, OK. No, to je zajímavý. Zajímavý, no. je to samozřejmě zajímavý v tom, člověk navykne si na takový to ticho v tom autě, ten návykový, a mě teda, já všechno cokoliv nosím na sobě, nebo v čem sedím, nebo v čem se pohybuju, tak se snažím, aby bylo hrozně nenápadný. Já nemám rád takový to křičící jako značky. Jasně, no, nebo bublající tady terénní auto v centru Prahy s červenýma rávkama, a podobně, to jako není nic pro mě. Ale takže tohle je mi extrémně sympatický, že ono to je vlastně jako nenápadný to auto. Hmm. Jako některý lidi... No tak nenápadný, ale zase se zatím lidi jako dost otáčejí. Ale to jsme u toho, co jsem říkal, zatím, protože zatím, to je ta estetika té elektromobility. Jo. A i není slyšet. A to je prostě, a když lidi jdou po přechodu na obchodníku, tak je to prostě zaujme. No. To je zajímavý takový. Tak jo. Uvidíme. Tomáš si chce taky koupit elektromobil. Teď jsme se zrovna bavili, že ta trojka Tesla je zajímavá. No, pro mě špičkový. No, takže jako je to moje hlavní otázka je o těch praktických, jako... To je jasný. Je to úplně v pohodě? Barech, no. Mně to přišlo, protože já jsem s tím jezdil dlouho a
přišlo mi to skvělý. A určitě další teďka bubněj služební auto bych chtěl, aby byl jako elektromobil. Kvůli tomu, i tomu parkování zadarmo. Ono vlastně je docela i návykový, jak si člověk zvykne, že nějak cítí, že aspoň něco dělá prostě, já nevím, jestli to je ta debata o tom, kde vzniká ten ekologický dopad. To auto taky někde muselo vzniknout, no, baterky a tak dále. Ta debata je prostě a není vyřešená a nikdo asi teďka během pár let nerozhodne. No, tak takhle, při mixu energetickém, který máme v České republice, tak jako používat elektroauto a říkat, že tím nějak jako zásadně šetřím životní prostředí, jako nesmysl, protože za prvé ta výroba toho auta je poměrně jako složitá energeticky, no a za druhý ten energetický mix, jako to, že se z těch komínů někde čoudí, to jako se, akorát to není v tom městě. No a že se čoudí zrovna u nás, protože furt máme komíně, nemáme, já nevím co, jo, prostě to, že se tím 30 let nikdo pořádně nezaobíral tu energetiku a tak dále. Ale jenom chci říct, že je poměrně návykový to, že jedu v tom městě a vím, že zrovna teďka, jak jedu po tom městě, nezanechávám za sebou nějaký to CO2 zbytečný, který, nebo nějaký ty plyny. Hmm. Tak to je docela zajímavý. To mě vlastně nenapadlo. Jako vždycky, když jsem tím jel, tak tohle úvaha mě jako nikdy moc nenapadla. Mm-hmm. Mě, co mě na tom zajímalo, je ten komfort, který je prostě výrazně lepší, no, než výrazně. Normálně. Mm-hmm. Výrazně lepší. Mm-hmm. A to ne komfort, že to je tichý, to je jedna věc. Jo, to, ale čertové, na to si člověk rychle zvykne. Ale jako stabilita toho auta, jo, to je jasný. Jako žehlení těch nerovností je prostě mnohem lepší. Ta jízda po městě je komfortnější. Mm-hmm. Ale já jsem o tom fakt začal uvažovat po tom díle, kdy nám žížala alias Radek Vávra tady vlastně vyprávěl, že to je teslař nebo teslista, nebo jak se to říká, fanoušek Tesly, tak jednu má. A on nám popisoval, v čem je jiná technologicky. A bavili jsme se o tom, a on pak napsal zajímavý článek o tom, jak je vlastně úplně odlišný obchodní model Tesly, který mimo jiné znamená to, že ty ojetý auta tak zásadně neklesají na ceně, že není tak deformovaný ten trh, což byla jako velice zajímavá myšlenka. Navíc si myslím, zadarmo mění baterky, což je důležitý. A já jsem podstoupil to, že jsem si chtěl objednat testovací jízdy jednu u BMW, jak mají teďka to nový kupé, jsem říkal, tak jako přišlo mi zajímavý, tak jako dobrý, a u Tesly, trojku. U BMW jsem podstoupil úplně šílený proces, kdy jsem si jako zadal e-mail někam na stránce, volal mi někdo z nějakého neznámého čísla, nějaká paní mi řekla, no a teď nám znovu řekněte všechny ty údaje do telefonu a někdo se vám snad jako ozve, že vám domluví tu jízdu někde. Já jim říkám, dobře, jak mi řekněte, kde mám kde být, a pojďme se domluvit, já už jako ne to. Ne, to já musím vlastně vám všechny ty. Jsem říkal, nezlobte se, na tohle jako nemám čas. Pak jsem šel na web Tesly. Asi během 3 kliknutí jsem si na pátek na 2 hodiny domluvil prostě testovací jízdu to. A teď jsem si říkal, jo, tak tady je jedna automobilka, která je na tom trhu prostě desítky let, má obrovskou tradici a není schopná vlastně efektivně vyřešit to nabídnutí zákazníkům těch testovacích jízd. Je to jako komplikovaný proces, tebe jako bolí, protože mají ty nabopnalý CRM systémy. A tady u té Tesly prostě, jak tohle vlastně neřešili a všechno to obešli, tak to je jako na klik. Tak. Což je na to tom, dobře nadizajnovaný. Což je prostě celý dobře nadizajnovaný. No. Jo, tak nemám co k tomu říct. User experience design a vůbec všechno jako vnímání nákupního procesu a ovládání jednotlivých věcí a tak, to jsou prostě témata, který, to je design prostě. Jo. A Porsche, ty děláš pro Porsche, nebo nějak s nima spolupracuješ? No já s nima spolupracuju teďka vlastně pro tenhle rok asi budu jejich ambasador, nebo jsem jejich ambasador, že budu s nima v úzkém kontaktu. No. OK. Porsche je kde, což teda nevím, jestli můžeš vlastně otevřeně o tom mluvit, ale Porsche je kde ve smyslu Tý změny. Jako mně přijde, že na jedné straně je Elon Musk, jako tyjo, rozseknuto a jdu do toho, jako, a buď to vyjde, nebo ne. A na druhé straně jsou takový ty jako tradiční automobilky, které tady říkají, no tak postupně nás to ničí, ty ekologické regulace, všechno nás to jako zabíjí. A tak my teda, když nám to vláda zafinancuje, tak tady uděláme jeden model, druhý model. Ale je to takový jako strašně unilý. A to Porsche mě, ten Taycan aspoň, teď mi došlo, že nás někdo obviní, že to je product placement, ale to je jedno, mě to je jedno. Když nám Porsche pošle Taycana, tak nám to vůbec nevadí. Ale že, jakože to Porsche, ten Taycan mi přišel docela jako odvážný, že to jako není nějaký takový upatlaný. No tak dívej, já jako produktový designer nebo vůbec designer v takovém tom klasickém smyslu slova, to znamená sériová výroba, nějaká její estetizace, tak co já řeším ve svém životě, že jo, já asi neřeším, jak zní nějaká písnička a jestli tamhle někdo
vymyslel perfektní film. Mě zajímají pouze produkty, věci. Prostě věci, jo. To, co asi přestává být dneska sexy, že lidi chtějí si všechno jenom půjčovat a nic nevlastnit. Takže já vlastně jsem ve světě věcí celý život. A u těch aut je to ještě o to plastičtější, že spousta lidí si auto kupuje třeba jenom jednou nebo dvakrát za život, že jo. A ta věc ovlivňuje jejich život na dlouhý léta. A mě právě přestalo poměrně dlouho, jako dlouho mi to trvalo, ale dá se říct, že mě přestalo bavit vůbec přistoupit na tu hru, jak se pořád všechno faceliftuje, obměňuje a vlastně mě to strašně nebaví, ty auta. Tohle to usvojí to, co jako předvádějí. A dřív jsem měl strašně rád tu značku měchovskou, která mě se ty auta strašně dobře řídily. Přišlo mi to, jako, že to fakt je poměrce na výkon fantastický. Ale no, vlastně, když začnou dělat i nějaký tady turery a já nevím, prostě rozmělněj to, tak já s tím nechci, s tím produktem, jako s tím celkem, s tím portfoliem, nechci nic mít jako uživatel. Vůbec mě to nezajímá. A to si myslím, že na tom Porsche pro mě to zajímavé, že to je prostě pořád strašně malá firma s hrozně málo produktama a ty produkty jsou podle mě perfektní. A to mám jejich auto, který má teďka, to je 2007 model, takže má kolik let? 13 let. No a to auto mě nestojí prostě vůbec nic. A to, co mi naslibovali, tak to dělá. Okay. Jo. A vevnitř se samozřejmě zastali infotainment. A, no jasně. No. A to nejpodstatný. A to mě nezajímá. No. Ale mimochodem, teďka minulý týden byl test, poměrně se o něm psalo, Taycan versus Tesla S, ještě vyladěná prostě na nějaký ještě větší výkon. A Taycan s přehledem zvítězil úplně ve všech ukazatelích. Úplně v rychlosti, ve zrychlení, ve všem. Já jako obecně si myslím, že motorističtí novináři, to je prostě, vůbec mě to nebaví, čeští už vůbec ne, myslím, že to je úplně mimo, že nepochopili hru vůbec, jakože srovnávají mnohdy nesrovnatelní, že se neudělá jako tabulka takhle rovný čáry a jiný svislí a něco nám tam z toho vypadne. Že prostě to jsou nesrovnatelné produkty. Ta Tesla, to je prostě Elon Musk, který je vizionář, někam směřuje, chce lítat do vesmíru a na Mars a co já vím. A tohle jako, tak jako mimochodem dělá mimochodem věc, která se hýbe po zemi, ale pro něj to není auto, jakoby. Jasně. Jo? Zatímco ty Porscheáci, to je řemeslo jenom. To je zase jenom řemeslo. A mimochodem teďka je doba elektrická, tak udělali řemeslně elektriku. Ale ty produkty, když člověk i je vidí vedle sebe stojící ty věci, tak jedno je prostě nějaká filozofie, nějaká, jestli chci vydělávat celý život na to, abych se třeba jednou podíval na Mars a to je moje a zajímá mě to a zajímá mě tady to všechno, tak pak nebudu řešit Porsche, že? Ale jestli já jsem kluk obyčejný, dopravuje mě to z bodu A do bodu B, nechci jako letět na Mars a zajímá mě ta řemeslnost, tak si koupím něco, co je řemeslně v pořádku. Jo, nebo já říkám řemeslně, ale i design je řemeslo pro mě. To slovo jasně, řemeslo jasně. Si nesmím představit jako, že rukama jasně. Tam budu dlabat něco do dřeva. A jsme utekli teda úplně do aut. To my už jsme v designu. Jsme v obecné rovině designu. Okay. Jsme v obecné rovině designu, takže napadlo asi 20 dalších dotazů, ale úplně jednoduchý design, se kterým se tady každý setkává každý den v podstatě. A to je design, největší bych řekl, designová událost v uvozovkách posledních měsíců je překreslení pražských tramvají. A teď já nevím, jestli to je i metra nebo ne. Je to všeho, podle mě je kompletně to všeho. A nový vizuální styl pražské MHD. Mně nikdy nenapadlo, že ten design, který tam je nějaký a je tam zhruba 100 let minimálně na těch tramvajích, takže je vlastně špatný. Nebo jako působí to na mě jako trošku zvláštně. Jako by ta nutnost té změny a ta věc se mi vlastně jako nelíbí, ale to je asi otázka o osobním vkusu, nebo jak vlastně na vás působí zrovna jako tohle. No, tak já teďka zase mohl bych o tom mluvit hodiny a hodiny. Je to, podle mě to je úplně všechno špatně. Celý to téma je špatně. Jo? Ten design jako má, co je vlastně jeho podstatou, je splnit nějaký parametry. Ty parametry si musíte na začátku nadefinovat a pak, když se vám podaří vlastně vyřešit buď jejich zlepšení, nebo jejich zlevnění, nebo to, co si jako vytyčíte, tak můžete říct, že to je úspěšný design, nebo že to je dobrý design. A to, jak vždycky lidi mají pocit, že to je otázka vkusu, tak to není design. To se nebavíme o tom, jestli se mi to líbí, nebo ne. Přesně tak. To se měří tak, že si to koupím, nebo nekoupím. Jo, to je měřítko, co jiného. To znamená, já se tady můžu vyjadřovat k tomu, že jak se mi strašně nelíbí, a to je pravda, soukromí tryskáče, mě přijde úplně kýčovitý a chtěl bych dělat třeba interiér nebo exteriér tryskáče, kdyby někdo chtěl, ale prostě to tady takhle řeknu jako jeden z názorů, stejně tak takový názor
může mít dalších spousta lidí, no, ale jako, no a co? Já nejsem ten uživatel, nejsem cílová skupina. Jo, to je mlácení prázdný slámy. A u tady těch všech věcí, které jsou spojené s veřejnou dopravou, si myslím, že by měla probíhat jako velmi sofistikovaná diskuze, hlavně mezinárodní, protože prostě metra a tramvaj jezdí všude po Evropě, potažmo po celém světě. A to, co se předvádí jako takový to, že někam přijdu a jsem nový a teď to tam chci všechno změnit jenom tím, že tam jako něco přebarvím a že jednou udělám pruhy tak a po druhý tak a ještě nejlépe se pod to podepíšu, že jsem to dělal já, tak to si myslím, že je úplně všechno kompletně špatně. Jako trošku to směřuje k tomu, co jste se mě ptali na jako jestli vlastně to do teďka nebylo správně. Znamená, musela by se být nějaká analýza toho, proč to tak dneska bylo. Já úplně přesně nevím, jak mají jednotlivý tramvaje jako řešení těch svých pruhů, ale to, že ty pruhy jsou vodorovný, tak asi taky bude souviset s tím, že spodní část bývá špinavá a když ji udělám zase třeba moc světlou, například, jo, tak tam ta špína víc vynikne než na tmavý části. Tak bylo, to tak bylo. A tak dále. Aspoň tak to říkali, to tak bylo. Takže, no, takže bych typoval, že to mělo na počátku nějakou myšlenku a teďka, když ji chci změnit, tak musím to nejdřív obhájit, než to zase bude stát daňový poplatníky hromadu peněz. Jo. No ne, tam je, jako takhle, ona to mistrně teda vystihla, musím přiznat kredit Apoleně Rychlíkový, když řekla, že vlastně v Praze vládne koalice kulturního symbolismu, jo? Že to je, jako uděláme gesto, ano. A problém se jako vyřeší se, jo. Problém zmizí. Zavřeme Smetanovo nábřeží, uděláme tam stolečky. Ano. Ano. A už je jako výrazně se zlepšila doprava v Praze. Jo, oznámíme, že změníme vizuální styl pražským HD. Ještě teda mimochodem okomentovali úplně absurdně, kdy primátor Hřib tam měl větu, že to hlavně slouží k tomu, aby člověk jako poznal, že je v Praze. Že je jako pražskou MHD, jo, což je možný teda, si dokážu bez u Příměstského spoje někde v Kotěhulkách, jako je, na okraji, ale jako jako u metra nebo u to. A lidi si ještě všimli, že to navíc jako odpovídá brněnským barvám vlastně, tož by tě mohlo těšit. Já mám na tohle jako, jako konkrétní prostě názory, myslím si, že by ty lidi, který vůbec na tom městě nebo kde se na tom rozhodují, jestli si to vůbec jako dá jako téma, jo, tak to je prostě normálně téma, veřejný téma, který by se měl nějak jako nejdřív odiskutovat. Výsledkem té diskuze má být zadání, to zadání má být srozumitelný, má být určitě buď nějaká, já nejsem moc pro soutěže, ale má být nějaká prostě debata, komu se tohleto svěří, má to být nějaký prestižní studio, klidně třeba londýnský nebo prostě jakýkoliv, to je jedno, protože to, co to určitě bude stát tady v Čechách, to bude víceméně to stejný. Takže jako má to být někdo, kdo odpoví na konkrétní dotazy a jako nabídne nějaká řešení. Jo. Ale představa, že a ještě navíc je potřeba říct, že pražský metro je poměrně něco, co má neskutečnou hodnotu. Mám pocit, že to úplně ne každému je jasný. Od vizuálního stylu, který kdysi Rostislav Vaněk na stole, takový ten černo-oranžový, si pamatujete, tak to je prostě vizuální styl, který, když já jsem byl malej, tak to je jedna z věcí, která mě ovlivnila absolutně. Jako tramvaj T3, obklady v metru a vizuální styl Rostislava Vaňka jsou věci, které jako možná taky proto jsem se začal vůbec zajímat o design, našel na střední školu uměleckou průmyslovou, pak na vysokou a tak dále. Výsledek je ale ten, že tohle nikdo vlastně jako nechápe, že nedochází jim to, že ten design jenom vlastně má řešit ty problémy a dávat nějaké odpovědi na nějaké otázky. Jo. A ne, že vlastně jenom nějaká banda někoho, nějakých pár lidí, kteří si řeknou, pojďme něco měnit, přesně jak říkáte, a pojďme to jako změna pro změnu. Prostě není mi to jasný, nechápu to. Jo. Vůbec nechápu, kdo to vypsal, kdo to vyhrál, kdo to bude platit, kolik to bude stát. Ale já mám problémy obecně tady s MHD v Pražskou, s metrem, s tím, jak se chovají, že nikdo vlastně z Čechů neví, kdo pořádně dneska dělá vizuální styl tomu metru. Že se tam předělávají ikonky, že se tam prostě dělají to M-ko s tou šipkou, že se furt různě laboruje, kde se berou ty jednotlivé barevnosti. No prostě neskutečná jako práce, neúcta vůbec k tomu, co tady kdysi vzniklo. A čím jsme byli podle mě dost esteticky na výši. A dalo se to rozpracovávat do nekonečna. Mohlo to být prostě téma, mohlo to být, jak máte dáme Karlův most, tak mohlo být pražský metro, mohlo být kulturní prostě zážitek. Že jo.
Mám problémy s tím, jak se teďka dělají nějaké stanice, kdo vlastně, kde se berou ty architekti, co to budou dělat, bude nějaká soutěž, proč se třeba ta soutěž nedělá úplně zadarmo, proč to třeba není prestižní, proč mají dostávat peníze, jo, já nevím. To jsou otázky, které může někdo zodpovědět, normálně si je položej, vydiskutujou a třeba řeknou, jo, tak jo, tak pojďme, ať každá vysoká škola, kde se studuje architektura, tak každý ateliér udělá jednu stanici, zadarmo, zcela, jo, prostě cokoliv. Najdete toho milion, co se dá dělat. Ale tady takový ty výkřiky, jako hele, teďka bude tamhle nějaký umění v nějaký stanici. Já nevím, jestli jako chci být cestující obklopen uměním ve stanici, jestli bych spíš nechtěl, jako, když jsem třeba slabozrakej, se daleko s nás dostat do svého cíle, aby barvy byly kontrastnější, abych lépe přečetl ty jednotlivý písmenka, jednotlivý litery, prostě, aby jich rozpal, někdo diskutoval a ne všechno jen takhle jako překotně. Jo. Ale to si myslím, že celá já mám zásadní problém tady s těma věcma, ale mám zásadní problém zrovna tak s tím, že já jsem tady studoval Umpromku, že jo, a dneska spousta lidí prostě očerňuje, že ona se za Kronáčový dostala do toho, že vlastně ty profesoři byli v komisi, která vybírala nějaký mobiliář, zároveň to profesoři z té školy vyhráli, tak teďka zase ti ostatní, který já potkávám, říkají, no, co jsi z té Umpromky, vejte, to jste tam všichni na banda. Já na Umpromce nebyl leta, jo, mě prostě od školy mám svý práce dost, ale říkám si, že to jsou jednotlivosti, které prostě absolutně jenom dávají záminky k nějakým spekulacím, proč ta diskuze není prostě nějaká normální, veřejná, řízená. A nechápu. Když to úplně otočíme, co ty, samozřejmě kromě své práce, co ty považuješ za dobrý příklady, ať už v tom jako veřejném sektoru, nebo dejme tomu soukromí jako prostě dobrýho designu, který jako přežívá, je koncepční, je to jako nějaká integrovaná úvaha o tom, jak ty věci mají působit. Integrovaná úvaha, no dívej, je to každý z těch šéfiků, co někam vleze, já jsem sledoval jeden čas i České dráhy a SŽDC, nebo jak se jmenujou, všichni někam vlezou, ty to asi přebrandují, přelepí vlaky barevně a udělají nový loga všemu, ale jako co takhle být v zisku, nebo co takhle teda do pořádku nějak celý, jo. Ten design, ten grafický, ten vizuální, ten vás nespasí, to není vůbec podstata toho podnikání, jo. Podstata podnikání, pokud člověk něco vyrábí, nějaký produkt, tak podstata toho produktu je design. Ale za předpokladu, že ten design je součástí integrální toho produktu. V Čechách já docela jsem občas zván na nějaký přednášky. Teď jsem dokonce byl, myslím, v Czech Tradeu a v Czech Investu a takhle jsme se tam přednášeli o produktech a o mém vidění světa produktů. Měl jsem tam ještě kolegu svého kámoše Martina Plachýho a s tím jsme tam mluvili o tom a rozebírali právě i s těma lidma, kteří zastupují ten stát, jestli umějí vydefinovat, kolik lidí v Čechách nebo potažmo kolik výrobců je schopno vyrobit vlastní produkt, jo? Tak to za prvý vůbec nikdo nesleduje, ten ukazatel. Jako od A do Z? Nebo? No, vlastní produkt je něco, co jako jsi schopen prodat více lidem. To znamená, to je třeba tady ležící iPhone, tak ty ho vyrobíš a vlastně je ti jedno, kdo ho koupí. Ale tenhle ten produkt má stovky subdodavatelů. Jasně. A Češi jsou mistři v tom subdodávání. To tady jako umíme, to je jasný. Notabene, když takový ty vlády za Sobotky a spol dávali ty pobídky, že se prostě dávali velký montovny. Přesně. To slovo montovna je jako složitý v tom, že ono v té montovně vlastně může vzniknout celý auto. Od A do Z. No ale není to finální produkt. Je to prostě pro někoho. Někdo jiný realizuje tu přidanou hodnotu, někde jinde jí daní a někde jinde ty lidi bohatnou. A to je to je ten rozdíl právě, proč jsme na tom tak špatně s tím HDP a tak dále. Ale chci říct, že abych se dostal k tomu, tak v těch přednáškách tady s těma lidma jsme došli k tomu, nebo vypočítali jsme, že si myslíme, že ani 3% toho, co se v Čechách vyprodukuje, nejsou finální produkty. To, jestli má někdo nějakou statistiku, nebo jestli má ještě lepší čísla, ale myslím si, že takhle to je, do těch 3%. A všechno ostatní je subdodávka pro někoho. Takže v podstatě ten design se týká pouze toho, těch 3%. Jo? No a všechno ostatní jsou spíš jako otázky na ekonomii, nějaký strategie a tak dále. A zřejmě něco takového by si měl i uvědomit i ten stát, potažmo ty města, že jako to nezachrání jenom to, že ta tramvaj je hezká, ale že spíš by mělo ta tramvaj, že by třeba měla být vyrobená levnějc, nebo že by třeba, ale znova říkám, to by to
i na nějakou širší debatu, kam se zapojí asi více do profesí a ta estetika, to si myslím, že je opravdu jako laický pohled, že jestli něco hezkýho nebo není. Dobře, já jsem se ptal na tom, že vidíme, že je něco prvoplánově jako trochu zbytečný nebo nedomyšlený nebo to, a jestli ty by si jako, nemusí to být jeden produkt, jo? Může to být fakt... Může to být barák třeba. Nevím, ale třeba korporátní nedančo, nebo jako někde si řekl, hele, tady vidím nějakou celkem, tady mi to celý dává smysl. Já musím říct, že teda Petr, když přišel, tak se hned ptal na náš měsíčník a říkal, kdo, a ptal se, kdo to dělal, protože mu to přišlo dobrý. To je krásný. No. Takže jestli chcete designový... To je teda, to si myslím, že dobrý a je to krásný a je to odlíší a všechno, to je bez debat. No tak oni ty úspěšný příklady nějaký jsou. Jo. Já třeba poměrně hodně mám rád, za první tam mám teda hodně kámošů, ale lidi v Teskomě, která vlastně to je typický příklad, že jo. Je to Finalizant, je to česká značka a uspěla, abych řekl, i za hranicema. Jestli existuje víc takových příkladů, moc mě nenapadá, jo. Většinou jsou to věci, které jsou samozřejmě taky spojené s tím, že některé ty značky vznikly tak, že nějaký bývalý vedení, i třeba komunistický, tak dneska to vlastní a nemá ani zájem finalizovat tak, jak se finalizovalo v těch před tou revolucí, že to, vědí, že to je těžký, že je daleko snazší realizovat nějaké obraty a s malou marží žít svůj osobní život. Jako vždycky, když se zamýšlím nad tím, co bych dal za dobrý příklad, protože občas třeba přednáším nějaký vejšce nebo to, tak vždycky ty lidi chci motivovat, že jako to není tak špatný. Jo. A tak mám takovou, na tabuli jsou takový kolonky a oni mi říkají, co mají doma jako českýho. A nebo německýho, nebo americkýho, nebo tak samozřejmě všichni mají, ty studenti dneska mají americký telefony, že jo. Mají německý notebooky, nebo já nevím, jaký mají doma německou pračku, mají doma německou ledničku. No a v té kolonce český, tam to zeje prázdnotu. Jo, oni nemají ani český hodinky, ani nemají, prostě nic nemají českýho doma. A pak třeba řeknou, tak máme českou, já nevím, něco. A teďka zjistíte, že to je třeba nějaký produkt, který po babičce, že jo, z 50. let, tak to je českýho. No. Takže jako, jestli má někdo doma nějaký český produkt, já vůbec nevím. A notabene ještě, aby ten český produkt byl od českého designéra. To mě zajímá, jak jsou vlastně na tom ty designéři, jak vypadá ta scéna dneska, protože tady je spousta soutěží, které vyhrávají dost často ty podobné jména. Jo. Jako jestli tady jsou vlastně výrazní designéři. Nebo co vlastně designují, když nemáme ty výrobky? No, tak já myslím, že to je právě strašně přehledná scéna, jednoduchá, je malá. Stačila by na ní jedna vysoká škola, nevím, proč se to studuje všude možně. A je to takhle, ještě potřeba oddělit, že grafici si dneska taky říkají grafičtí designéři a lidi, co dělají zvuk, si říkají sound designéři a to design je dneska jako lecos. Jo? Ale takový to, že teda existuje nějaká veřejná poptávka asi po předražených logách a že se dělají soutěže a někdo je vyhrává, to se mě netýká, mě zajímají ty produkty. Tak v těch produktech, já bych řekl, že jsou tady nějaký tři studia, mezi který se teda dovolím taky zařadit nebo prostě brandy, který jsou podle mě špičkový a dělají tu práci dobře a ten trh mají rozebraný a téměř nikdo nic jiného pořádného nenavrhuje, takhle v kostce. A může to být kámoši, kluci, co dělají dětské sedačky, ale i prostě od skleníček až já nevím po co. Těm pár, řeknu, vyvoleným lidem nebo se nám daří dostávat zakázky, které se pak realizují ve velkých sériích a ovlivňují něco. Ovlivňují nějaký prodej, lze to sledovat, lze se z toho poučit. Jo? Já třeba mě hodně naučilo, nebo nejvíc jsem se naučil vždycky na těch produktech, které jsou masově vyráběný a na konci stojí strašně málo peněz. Jo? Typicky, že když je to zubní kartáček, který stojí kolem 50 koruny, tak tam už jsou nějaký čísla, které najednou lze se podívat, co ten kartáček dělá s ostatníma výrobkama té firmy, že třeba je vytáhne sebou nahoru v prodejích. Já poměrně dost pečlivě si vedu grafy o tom, co se děje s čím, když se to umístí na trh, co se stalo s mojí židlí, kolik se jí prodalo, jak se musela propadnout cena, aby se stalo něco. Nedávno jsem dělal pro zajímavého výrobce, který dělá paštiku kapří, tak jsme dělali takový balení a měříme, co se stane, když se změní
vizuální identita té paštiky, ale když se z té paštiky stane produkt, to znamená... Kapří paštika. No, ale tam je zajímavý... No, tam je zajímavý to, že když vlastně děláte paštiku, tak ona bojuje s paštikama. No, ale já jsem dostal třeba úkol, aby bojovala s něčím jiným. A teďka, protože ten zadavatel je poměrně dost jako přemýšlivý a dost pečlivý, tak jsme vlastně vytvořili, že ta paštika bojuje proti vínům. Takže ona je konkurentem vína. Protože je balená v nějaký designový krabici, která ve své cenové hladině už konkuruje jako dárek. Jo, takhle. S dárkem vínem. Možná by se pak neděli ty věci s krabicema od vína, že by to byly krabice od paštíky, ale to jsou prostě úvahy, které mě strašně baví. Jo? Je to najednou je to produktový uvažování a konkurentem může být něco jiného, než co dělají úplně všichni. To znamená, produkt A, produkt B, absolutně neslučitelný, přesto si konkurují a přesto si berou marži. Nebo jsem dělal design dveří, který nemají kliku, tak logicky každý, kdo je trošku přemýšlivý, tak ví, že když nemají kliku, tak co se stane? Když porovnám dveře bez kliky s dveřma s klikou? Může se stát hodně věcí, mě napadá, ale... A s tou zabouchnu, tak někde já už nevyjdu. No s tou marží se stane to, že vlastně ten výrobce dveří požere tu marži toho klikaře, že jo? A to si myslím, že to je design. To je prostě to design. Je to teda společnost Sapery, pokud se nepletu. Takhle můžeme být konkrétní. Můžeme. Tak jo, no tak to je prostě jako absolutní jednička na trhu, která už nechtěla být jenom jako výrobce z těch seriózních dveří a chtěli zkusit opravdu něco vyvinout, něco jako radikálního. A my jsme to představili v Mnichově, v Německu, na veletrhu Bau. A tam stála fakt fronta normálně lidí, který s foťákama, prostě to jste viděli, jsou inženýři, inovátoři, kteří jenom fotili a analyzovali, klepali, čuchali, já nevím co všechno. Pak už to šlo tak daleko, že si fotili, aby se třeba neměl moc času, tak a už třeba spěchal se na letadlo, nebo co já vím, tak se často dělo, že si fotil to, co si fotil ten před ním, takže vlastně ten jeden si to fotil na mobil a ten druhý si fotil mobil toho před ním, jo? Aby radši eliminoval, co kdyby se nedostal na řadu a tak. A je to takový jako výkop v tom inovátorství, že to je třeba jasný finalizant. Má prostě portfolio výrobků a chce být ještě lepší, chce utíct té konkurenci. Jo. A teďka ta konkurence, co může udělat? Bude jako nějak trapně kopírovat nějak zase jako kliku? Samozřejmě už to zase jako dělají, ale co budou dělat? Budou klikaři dělat nějakou skrytou kliku, jak by vypadá ta reklama? Děláme kliku, která není vidět, nebo, jo? Nebo když budou asi dveřaři... Nekliku, no prostě a už máte prostě téma, už jasně. A už je to něco, co řídíte. Máte to pod kontrolou. Jo, já z tohohle pohledu mám jako obrovskou úctu vůči jednak průmyslovému designu, za druhý vůči architektuře, protože pro mě tyhle dva obory jsou jako úžasná kombinace umění svým způsobem a té praktičnosti a té práce prostě s nějakou hmotou, masou a přijde mi, že se hodně vymykají tyhle dva obory jako dalším, řekněme, oborům, který se dotýkají nějak umělecké sféry, protože tam hodně myšlení těch lidí je naopak jako, já si chci udělat něco takového hezkého a vlastně, ať už je to představení nebo nějaká kultura nebo něco, a teď jako vlastně, nebo film, a teď lidi jako mi na to jako nebudou chodit, ale vlastně mám morální právo na to dostávat dotace, jo? Že jako tak prostě budu si zažádat a jo, jako a že tohle se tady podle mě trochu v Evropě, na rozdíl třeba od té Ameriky, jako ukazuje ten Musk, že tam je to pořád jako můžu to, když něco vymyslím, prorvu to, dobře, asi si u toho vemu nějaký dotace zrovna u té elektromobility, ale jako přeformátuju ten trochu, udělám to, tak tady jako my jsme hodně v takový té nárokový kultuře, jako... Já jsem na to úplně alergický, na nárokovou kulturu. Samozřejmě ten americký trh je úplně jiný, tam se jinak pracuje s těma vůbec s těma startupama a jako vůbec s řízením těch firm se pracuje jinak, jo. Tam, zase říkám, nejsem ekonom, ale oni zcela jinak pracují s jednotlivýma akciema, s jejich připisováním, vypisováním a já nevím čím vším. Tam, kde jaká firmička je prostě na trhu, akciově na burze a může vlastně nějakou svou filozofii nebo nějakým svým směřováním zaujmout řadu lidí a řada lidí v Americe má prostě i drobný peníze v akcích. Proto taky nic takového, jako je Apple nebo Tesla, nikdy nevznikne v Čechách, pokud se tady nezmění nějaká... Vznikne někde v Evropě?
To podle mě ne, podle mě celá ta Evropa. A já taky mám ten pocit. Tak celá ta Evropa se ohýbá doleva, nárokově, všichni pojďme být na sebe hodní a budeme se všichni mít stejně dobře, bez toho, aniž by někdo pracoval. Jako to se měřuje, já to vidím úplně napříč. Já tady jezdím hlavně Německo a Švýcarsko, Itálie, takový nějaký, jako nejezdím úplně, že bych znal úplně všechno, ale dovolím si říct, že bych řekl, že ta Evropa je celá úplně v tomhle jako špatně. Ta Amerika dává příležitost v tom, že za života jednoho smrtelníka jste schopni něčeho docílit. Jestliže já tady budu přemýšlet nad tím, kde vemu peníze na nějaký svůj nápad a když se to nepovede, tak tady vás všichni někde, nevím, co s váma udělají, zakopou někde. Tak přece ta Amerika je taková, tam jsou ty příklady, že se něco nepovede a ten člověk řekne, já jsem to celý zvoral, o všechno jsme přišli, ale mám tenhle nápad a ty lidi jdou a znova mu zase půjčej. Jo, protože si říkají, no jasně, to dává, má to hlavu a patu. Protože tušej, že jedině s nějakým jako směřováním a s nějakou vizí se může někam dojít. Ale jestliže tady budeme pořád řešit to, jestli jako, já nevím, no, jestli bez práce mám dostat 10 000 nějaký ten, jak se teďka řeší ten plat, že jo, bez Kurzarbeit. No, myslím takový ten nepodmíněný příjem. Nepodmíněný příjem, no, já teď nevím, jestli je vlastně asi nepodmíněný. Nepodmíněný, že to je tak jako od cesty. A si zaobíráme se úplně jinýma věcma. A já teda to vidím, hlavně to vidím na tom, že to demotivuje i celý, řekl bych, celý to školství, celou tu generaci těch mladých lidí. Jako nikdo z nich není vůbec tak dravej, jako byla ta naše generace, mě bude příští rok 40. A když se srovnávám, nebo když poslouchám ty svoje některé studenty na té vejšce, já, když třeba vedu diplomky a to, tak tam vlastně není nikdo pravičák. Vůbec nikdo, ještě jsem ho nepotkal. To jsou všechno jako levičáci, že jo? A teď jedno, jestli víc možná Marx. V akademickém prostředí budeš jako jediný asi. No ne, já takhle, v tom akademickém prostředí jsou lidi, kteří jsou extrémně inteligentní, extrémně chytří, extrémní vědci a přesto jsou pravičáci, ale jich samozřejmě extrémně málo. A ty už tam brzy nebudou. Ale je to u tebe teda daný tím, že vlastně ten tvůj obor vyžaduje fakt komplexní pohled a práci ne jenom s čistou estetikou, ale prostě s obrovským, jako vyžaduje obrovskou úvahu o tom, kdo za to kolik vlastně ve finále zaplatí a bez toho to celý nemá určitě smysl, protože je to prostě jinak jsme zpátky, na trh se vším. Přesně tak, jinak jsme zpátky v komunismu, kdy jako se budeme povídat o tom, jestli tady budeme, jestli bude nápis tady rudej nebo modrej, nebo jo, jestli smí být písmo trošku provokativnější nebo ne. A mám pocit, že když by člověk uvažoval levicově, tak ani není schopen být designer, jako jak by uvažoval, jak by ty věci měly pak uspět, jak by měly obstát v té soutěži. Jo. To je vlastně, já bych řekl, že to je úplně nejvíc kompetitivní obor dneska. Já dokonce bych řekl, že to je dost odlišný od té architektury, který si taky dost vážím, ale v té architektuře tam je několik jako rozdílů zásadních. Jo. Ta architektura má to, že vy jako architekt víte, s kým mluvíte na tom vstupu. On vám říká, co chce, kolik na to má, nebo kolik se to může půjčit, nebo něco. Prostě máte nějaký dialog. U toho designu nesmíte ty lidi vidět, protože jakmile je vidíte, no tak to už si můžete před sebou jako zobchodovat, ne? Nebo vy vlastně přicházíte s něčím a říkáte si, míříme to sem. Snad se tam trefíme, jako. A když se tam trefíme, tak uděláte obrovský jako úspěch, že jo? To znamená, ať už komerční, nebo některé firmy třeba i dělají produkty, které mají zvýšit prestiž, nebo ukázat určitou dovednost, ale úplně přesně nevíte ty konkrétní lidi přece. Teď to je ta prapodstata té sériové výroby, že si vyrobím něčeho sérii a pak jako se snažím ty lidi namotivovat nebo je inspirovat k tomu, aby si to koupili. Jo? A to je přece podstata designu jako takového. To, že dneska to slovo design se tady v Čechách zvrtlo v to, že fakt je to úplně všechno. Že i z bytového architekta je bytový designer, že i ten, že i z aranžera je designer. Jo? Prostě všichni jsou designéři. Já nevím, jestli někdo vůbec dělá dneska nějaký výlo, jestli existuje aranžer. Jestli to nějaký designer, já nevím. Jo? Prostě. Všichni jsou designéři, ale tento design jako v podstatě, nebo v tom svým anglickým významu, to může být konstrukce, může to být zrovna tak vzhled, ale v té české, nebo v tom anglosaském vidění světa je to normální obor studijní, který má nějaký řemeslný základ, to znamená, umím pracovat s hmotou, umím ji tvarovat, vím něco o materiálu, vím něco o tom, jak fungují barvy a měl bych mít nějaký základy anatomie a sociologie. Hodně v kostce. Jo.
nevím, jak s tím souvisí prostě. Hele, a jak si vysvětlit historicky, když teďka dostáváme vlastně jako nějaký jako životní principy, prostě být na sobě trošku jako na sebe náročný a něco dosahovat a být kompetitivní versus takovýto spoléhání se na to, jak si vysvětluješ tu historii, že vlastně tady v rámci toho režimu, který tady byl před rokem 89, jako kupodivu vznikala řada jako zajímavých a ojedinělých designových věcí. Notabene v 50. letech. Notabene, kdy jako... V nejtvrdším režimu. Dívejte to, když máte nějakou vizi, ať jste kde jste, tak vlastně proč byste ji neměl zvládnout? Normálně si dáte vizi, dáte si ty jednotlivý kroky a normálně po nich jdete a na konci je výsledek, ne? To je prostě jednoduchý. I za toho minulého režimu, i řeknu za války, i po válce, přece se pořád vyráběly výrobky. Jsem byl minulý, nebo před asi 14 dny jsme byli tady v Praze na... Byla tam prostě Spitfire, tam přistál a vítal tam, byl tam s dětma, vysvětloval jsem, co je Spitfire, jak je to zajímavý a čím to je unikátní, jaký to mělo výkon a tohle. A ty tam byla nějaká petice, kterou jsem taky podepsal, jsem docela hrdej za nějakou dobrou myšlenku ohledně tady těch letců RAF. A to je přece taky výrobek. Taky to má ten design, to znamená, jestli je pro někoho design vzhled, nebo jestli to je konstrukce, nebo jestli to je hezký, prostě má to jednoznačně design. A ti, kdo prohráli válku, což jsou Němci, tak jsou vlastně dneska na tom nejlépe z HDP, protože prostě nepřestali pracovat. Oni normálně pracují dál a vyvíjejí výrobky, které chtějí lidi kupovat po celém světě. To znamená, oni pár let po válce představili nejrychlejší auto světa, nejhezčí auto světa, první kabriolet, já nevím, co všechno si tam vytyčili, tak prostě dosáhli. Oni taky mimo jiný první začali definovat to, že výrobek má jako zodpovědnost, protože se na tom světě pohybuje několik let. A oni taky stanovili ty pravidla těch soutěží dneska, který těch soutěží na světě prostě pár. Prestižních je a se střelem od boku 5 třeba. Nejprestižnější asi z mýho úhlu vidění světa jsou asi 3 takový fakt jako top. A stejně se všechny předávají v Německu, že jo? Protože ty Němci prostě pracují prostě s produktem. No a u nás, za komunistů, tady prostě byla ta Vysoká škola uměleckoprůmyslová, kde prostě profesor Kovář řekl, pojďme a budeme dělat taky výrobky. A dělali prostě stroje, nástroje. On teda zešel od Bati, protože je ze Zlína, takže vlastně tam je ten prapůvod toho, ty estetiky toho českého republika. Designu. No, v těch 50. letech právě. No ale tak jako myšlenkově se to asi odkazovalo, ještě furt jelo jako ze základu. Já právě nevím, a to je právě ta doba, kdy třeba byla Tatra 111 a on přišel a řekl, uděláme Tatru 137. A ta už, když dneska jste v tom muzeu a vidíte, tak to je opravdu jako pokrok. To je prostě jako brutální. A tu se zamyslela na nějakou lžící, tu na nějakou pákou. Pak těch lidí, kteří se tomu designu věnovali, nebylo málo, takže tady od letadel, lokomotiv, remorkérů, lodiček, psacích strojů, to jsou všechno designové počiny, které mají normálně autory, tady tramvaj T3, já nevím, letadlo Morava, traktor Zetor Crystal, prostě toho je hromada, dneska jsou to pro nás ikony. Jo. To, že samozřejmě ve světě je to k smíchu, já jsem třeba velký fanda takový Škoda 200 RS, která vznikla ve 2 nebo ve 4, teď bych nerad kecel, kusech, strašně málo jí je, která vznikla ve Škodovce a my tady bereme, že to je rallyový speciál, který prostě jako porazil Porsche na nějakém jednom závodu, a to se dočte člověk v článku, tak je potřeba říct, že ono to skoro po každý nedojelo, to auto, a byla to partizánština, která se nevyráběla sériově, tak my jsme jí vzali třeba hold tím, že jsme vyrobili nějaký auto, který na to odkazuje. Jo. Ale takže prostě každopádně ty lidi byli schopni vygenerovat fantastický design, ale je to v tom našem vidění světa. To, když někomu řeknete, že to auto naše, který jsme dneska postavili, odkazuje na tohleto auto z těch 70. let, tak polovina Evropy vůbec jako neví, vůbec neví, že jsme nějaký auto jako taky dělali, jo. Protože to nikoho samozřejmě tehdy nezajímalo a nebyla ta soutěž, tam nebyla. A najednou ta soutěž přišla, dneska ta soutěž je, to znamená, najednou to auto by mělo jet skutečně kam závodit, tak by asi prohrálo, nebo by naopak věděli, co mají dělat, protože by to okoukali, nevím. Jo? Ale ty kritéria, to je prostě základ toho, jestli se vůbec má něco začít designovat a abych to pak vyhodnotil, jestli to je dobře nadizajnovaný, tak bez těch kritérií se prostě neobejdu.
Co se stalo? Co se to auto asi každý viděl, podle mě. Hodně lidí ho vidělo, oranžový, krásný, skvělý auto. Vy jste vyrobil nějaký kusy, jste vyrobili. Ano. A mělo se prodávat jakoby kusově, že, na zakázku. A co se s ním vlastně stalo, s tím autem? No, kromě to toho, že je někde asi vystavený. Ale... Jo, no tak my jsme vlastně trošku... Jako jestli nebyl čas postavit automobilku. Novou Teslu. No, je to jeden můj kolega se zmínil, ale Graci říká, ty jsi 50% vlastník automobilky, protože já jsem papírově 50% vlastník automobilky, ale ona samozřejmě dělá jenom něco, čemu se říká prostě bauž, stavba, nebo no je to, ale je to, v techničáku je prostě napsáno HNR200, výrobce, jasně. Je Hofmannovák a to auto se vyrobilo v pár kusech a ještě donedávna bylo možné se ho objednat, když by někoho zaujalo, tak jsme mu ho postavili na míru. A tam je spíš zajímavý to, že my jsme si vytyčili, že zkusíme na rozdíl od všech těch povídáků to auto dostat na značky a zhomologovat. No a tomu jsem věnoval ve svém životě skoro 5 let, 4,5 roku, protože mi to hrozně bavilo. Je to taková ta britská, Britové asi jediní, Britové a Němci, no, bych řekl, tak ty pořád dělají takový to, že dělají různý malosériový auta, nebo různý úpravy, nebo různý odkazy na něco, jo, vemou si starého Aston Martina a udělají na to nějakou reminiscenci. Takže my jsme si řekli, uděláme reminiscenci, já jsem nakreslil ten design a s klukama z fabriky z Hofmana, fabrika Hofmann, tak s těma jsme to vyrábili, proto se to taky jmenuje Hofmannovák, HN. A to auto asi bude to, asi to bude jednou nějaký cený, protože jich je hrozně málo. A tak z povahy věci, no ale vlastně... A objednal si ho někdo? No je to takový, většinou to všechno po... Že nás lidi museli znát a museli nám fanit hodně, no. Někdo byli takový to, že přijel nějaký šejk a chtěl to upravit a ty úpravy byly tak vlastně šílený, že to úplně popíralo to, co jsme... Ten odkaz ještě vlastně na to auto, takže... A pak spousta lidí, kteří na to ty peníze chtěli vynaložit, tak se vlastně potom zalekli toho, že je to třeba manuál. Spousta lidí už jako nechce řadit. Bylo zajímavé se jako i potkávat s těma teoretickýma zájemcema. No a každopádně ten příběh skončil tak, že teda fabrika Hofmann se úspěšně prodala Němcům a teďka vlastně ta patří pod veliký německý. Ale a taky symbolický zakončení. No, ne, tak je to ten design vlastně vedl taky k tomu, že ta fabrika se dostala na mapu toho, no, že nevyrábí jenom díle, že má tady tu kompetenci. Jo, že dokáže vyrobit a spasovat, slícovat a postavit značky kompletní auto, což ono to zní tak legračně, ale já nevím, že by to nějaký jiný výrobce v Čechách kromě Škody auto to dokázal, jo. No a Škoda auto už je taky hodně jako... Tak samozřejmě to je. To už je to taky jiný příběh, no. Ale z pohledu automobilek, když jsi jako autář a pojďme z toho vyjmout pro konflikt zájmu Porsche, z té Evropy, kdo tě jako nejvíc oslovuje jako tím konceptem? Z těch klasických automobilek, který se vrací, já jsem teďka třeba jel v tom novém Defenderu. Mhm. A to na mě jako, úplně na mě teda nezapůsobil ten vnitřek a ta jízda, ale vlastně designově se mi to jako vůbec nelíbilo a teď se jako dostám k tomu, že vlastně mi to přijde celkem zajímavý navázání na tu historii. Hmm. No dívej, mě extrémně baví pořád Top Gear, že jo? Nebo dneska už se to jmenuje jinak. A ty tři kluci a kluci. Třeba moje děti, který když to začali sledovat, tak jim bylo třeba 5 let a ty úplně chápou ten humor a smějou se tomu a když pak se vyměnili ty moderátoři, tak to úplně přestali sledovat, protože říkali, ty tati, to je fakt tak trapný, že to není možný. Takže já si myslím, že jim se fantasticky podařilo kolem těch aut postavit něco, co jako není prostě, protože většinou auta jsou něco takového, není to moc úplně cool, jo. A jim se podařilo kolem toho postavit takový ten britský napůl suchý, napůl nekorektní humor a prostě fantastický. No a takže já mám taky specifický vidění světa aut a mě zajímá to, co to nabízí tomu řidiči. Jo. A měl jsem těch aut, já říkám, tu spotřebu mám poměrně velikou, vyzkoušel jsem fakt lecos a donedávna bych považoval za číslo 1 asi to BMW, který odezva na řízení, to, jak to brzdí, jak to zatáčí, prostě tak to bylo perfektní.
to auto už vím, že už si nikdy v životě nekoupím prostě tu značku. Je to prostě pryč, jo. Já, že je to dobrý auto a jenom tebe už se, to, ty já, ses odpojil já od té značky, jakože no, už ti přestala Já mám konovat. Zásadní problém s tím, co ta značka dělá, mám zásadní problém s jejich designem, nechci s tím nic mít. Ty ledvinky jsou děsný. No, ale já už to mám takhle teďka poslední, řeknu. To mě, pět let, jo. Šest let. A když vlastně od odchodu Chrise Bengla, kterýho jsem měl rád a který mě bavil v tom, že on vlastně jako šokoval a provokoval tím, co ho přinášel. Přinášel zcela novou filozofii jakoby propojování ploch, linek, hran, zlomu, já nevím čeho, jak to všechno popsat tady do mikrofonu. Tak to mě bavil a zároveň jako neponižoval toho předchůdce, jo, že to tam ponechával. Teďka je taková směsice nějakého korejského stylu, vůbec mě to neto. A vlastně mě nebaví už vůbec nic. Prostě vůbec nic. Poměrně teďka fantasticky zahýbali s designem v Audi. Uh-huh. Mají novýho designera, takového hodně extravagantně vypadajícího. Tak s tím zahýbali hodně, ale jinak mě nebaví vůbec nic. A když bych si měl vybrat, tak a předtím, řeknu generaci předtím, zahýbali s Mercedesem, takže ten taky vstal z mrtvých pro mě jako designera. Pro mě taky, no. Jo, to vstal z mrtvých. A pro vlastně mě Mercedes udělal ten posun, že já jsem to vlastně od svého dětství vnímal jako auto pro německý důchodce, který mě vůbec, jako bylo to takové jako... A český vexláky, že jo? A český, dejme tomu, vexláky, nebo dealery, nebo já nevím koho. A pak najednou to prožilo, já nevím, kolik to je, 5-10 let, kdy to jako mělo takový revival a najednou... Jo, jo. Takže taky vzali si tehdy relativně mladýho kluka, který to povznesl a ten design je srozumitelný a fantastický. Takže já bych spíš neřekl, že mě nějak něco baví, spíš mě nebaví vůbec nic a považuji za zdařilý auto, považuji teďka, že se fakt povedlo Gčko, Mercedes, že to prostě udrželi. Jo, to je to, prostě to se mi hodně líbí. A to je ultrakonzervativní. Tam to no, nějakou... je, ale... Vypadá líp. Prostě. Vypadá to prostě líp, jo. Je to dobře odvedená práce. Jo, no. Jo. Mimochodem, když jsme u toho BMW, tam mě jenom vlastně nikdo nikdy neodhalil, protože Josef Kabaň, bývalý šéf designer Škodovky, odešel do BMW, kde strávil jeden rok a pak najednou zmizel a odešel do Rolls-Royce, kde zmizel taky a nevím, kde je mu konec teďka úplně. Někde v nějaký Koreji nebo v nějaký Asii, nevím, ale co se jako, vlastně, to přeci vy mu to musíte vidět, ne? Jakože... No, dívejte, musíte pozvat jeho, já samozřejmě... On to neřekne, já jsem s ním pak rámlil, on je dost složitý jako na rozhovor člověk, protože toho moc jako nenakecá. Ono, já samozřejmě jsem se s ním několikrát viděl, dokonce jsem mu tehdy dal do studia svoji židli, tu Edge, tu hranatou a ten jeho design, který vytvořil, já prostě miluju. Mě, podle mě tu, jako tu značku posunul úplně někam jinam, než byla do té doby. Nepodařilo se to ani tomu Tomasi Ingenlátovi, kterýho mám taky rád a pod kterým jsem dělal na Umprumce, jsme dělali vlastně jedni z prvních s mým spolužákem, jsme dělali auto jednako jedný, jsme dělali facelift, takový studentskou představu faceliftu Škody Superb. A ono se to samozřejmě politicky dneska spoustě lidem nehodí na Umprumce, takže ona není nikdy ani jako moc vystavovaná, nebo ani se o ní nepíše, ani nic, ale bylo to fakt obrovský přelom. A proč se to politicky nehodí? No, tak my tam vlastně nikdo ani už nejsme napojený na to. A dneska, to bylo to kupé? Ne, to bylo takový jako vyčištění Superbu. Jo? Spíš jde o to, že to bylo v době, kdy Škodovka neměla ještě svou vysokou školu, pořádně nějak promyšlenou asi. A hrálo se o to, že by mohla mít ateliér na Umprum, že by tam mohl být fakt automobilový design. Což já považuji, že ta škola, jestli neudělá, tu škola se už nezvládne, tam, kam se dostala dneska, ale tehdy to bylo velmi blízko a kdyby se domluvili, tak to tu školu posune zásadně, prostě zásadně do evropského měřítka. Zatím ten design se takhle povedl na VŠVU v Bratislavě, tam je na vysoké úrovni a ta Umprumka prostě neumí učit design aut. A kdyby se domluvili tehdy možná i s tím Ingenlátem německým, nebo potažmo, já už teďka nevím, kdo tam všechno byl po něm. Každopádně za ní to bylo nejblíž. Já nevím, proč on se tam nestal šéfem ateliéru. Samozřejmě, že by tam byl jednou za semestr, ale dostal by to takový štych, ta škola. Jo. To se prostě nepovedlo a myslím si, že... A my jsme právě to pro ně dělali, tam pod ním, tady to auto, a vystavený bylo v Národním technickém muzeu, mělo premiéru. Bylo to docela pěkný. A takže jestli to je daný tím, že oni už ví, že to už tam nikdy
nedostanou, protože vlastně přeskočí za chvilku ta Škoda auto Vysoká škola, která na ní všichni pijou jako odu, že je velmi dobře řízená. A pokud si tam vytyče, že budou mít design, tak budou mít určitě perfektní, kdo jiný, že jo? Když ne oni. A co ten kabaň teda? No a takže to je takový jako úvod kolem, a takže s kabaňem jsem seděl několikrát, moc si v té práci vážím, já to výborně, vůbec nevím, tady ty přestupy, jak fungují, proč je to tak, jak je to složitý. A mám řadu přátel i z jeho okolí, nikdo vlastně mi není schopen nic říct, ani bych řekl pravdu, moc do toho nešťůrám, protože ono je potřeba si uvědomit, že tady, jak já se plácám svobodně, jo, tak to si plácám, protože mám svou značku a svoje studio. Jo. Představa, že jsem někde zaměstnaný. Tak nemůžeš říct tak ani nemůžu popel. Nic, prostě nic, tady budem spolu sedět a vím, se mě to zeptáte a řeknu, ne, je to perfektní všechno. A oni, co si myslíte, dáme o tom? A já bych řekl, o tom si nemyslím vůbec nic. Ne, jasně, no. Jasně. Jako prostě takhle to je. Ale no, dobře, tohle mě zajímá. Jak je pro tebe cená tahle ta svoboda? To, že ty jsi dělal vlastně s automobilkama, dělal jsi jako v korporaci. No já jsem dokonce... Byl jsi jako vázaný vším tímhle. No já byl vázaný různě. No já jsem vlastně už při Umprumce v té Škodovce pracoval. Dělal jsem tam v fantastickém týmu, který se stal právě o jako grafiku a vyznění těch nových médií. A bylo to prostě, bylo to super. Zároveň jsem rok předtím dělal právě na tom konceptu toho auta. Takže... Vím, co se všechno podepisuje, o čem se všem nemůže mluvit. A je to absolutně logický, protože ten jednotlivec je prostě v týmu a ten tým je dlouhodobě a ten jednotlivec odchází, přichází, mění se to, nehraje tam takovou roli. No a já jsem tam tehdy pochopil, že musím se rozhodnout zavčasu, že potom třeba ve 40 už bude poměrně pozdě si zakládat něco. Takže já jsem řeknu, myslím, že to bylo 2008, se teda osamostatnil a od té doby mám tady tu svoji značku Nova GUE, kterou se snažím vést tak, že si můžu říkat, co chci, co si opravdu myslím a maximálně půjdu třeba, já nevím, no, umývat auta, když se to nebude dařit, nebo jako já se práce nebojím a vážím si všeho, nebo všech, vlastně veškerý práce a všech, co něco dělají, jako jo. Takže i kdybyste mě pak viděli, jak já někde něco dělám rukama, tak jsem taky v pohodě. A je to pro mě jako lepší, než být v tom korporátu, kde se jako třesu, jestli mě pak přesunou někam, nebo jestli budu muset hledat nějaký nový stanoviště. A jako takhle z toho vnějšku se mi to krásně povídá a s takovým jako lehkostí, no, to mě baví. Ale kdyby, jako ne, a nenarazil jsi někdy i v téhle pozici, třeba se to stane po dnešním podcastu, kde jsi jako řekl řadu takových jako asi ne úplně o tobě známých věcí a postojů, takže by ti jako někde v nějaké korporaci máš nějaký deal a to tak by řekl, hele, jako brzděte, protože... Jo, to se určitě nestane, no. To se určitě nestane, protože já vlastně se vyhýbám tomu, já se nehlásím do žádných soutěží, vyhýbám se státnímu sektoru, nedělal bych nikdy žádný logo pro žádnou tady... Čes. Ne, pro žádnou cinklou zakázku, nic jo. Bych takového nedělal prostě nikdy. A těch zakázek mám jako relativně málo, relativně velmi dobře zaplacený, takže jako já se jim věnuju, těm svým klientům. Jo. Dneska dělám prostě designy pro Spokar, kde mě to extrémně baví. Dělám pro Sapelity různé vývojové věci, které možná třeba na konci budou sloužit k něčemu jinému, než jenom k tomu, že se třeba tam jako změní nějaký dekor, ale jsou spíš takový strategičtějšího rázu. Tak tady těch dvou zakázek si teďka jako fakt hledím. Dostal jsem teďka ze švédsko-české firmy ohromnou zakázku, ne ohromnou rozsahem, ale významem. Tak tomu se budu věnovat teďka za, já nevím, za jakou dobu a vím, že to musím zvládnout za 3 měsíce. Takže jako mě se určitě nepromění, nebo určitě nepřijdu o někoho, protože ty firmy jsou sebevědomí a vědí, co dělají. S kým pracují. To jako není, že si řeknou, hele, vy jste teďka někde jako se rozvedl. Jasně. Jo, byť já teda jsem se s ženou 20 let, tak nemám to v plánu nějak, ale a řeknu vám, no to se týká nehodí, abyste tady byl, tak by se mu rozvázali poměr, to se asi nestane. No. A ty věci, které já dělám, jsou dost jako takového strategického charakteru, v tom smyslu, že třeba teďka půjde na trh Štětec, který já jsem nakreslil před 3 lety a než se potvrdilo všechno, co vlastně on přináší nějaké technologické změny a je ekologický, protože je tam daleko méně plastu a já nevím, prostě jo, takový, tak to než se odpracuje, než ten tým zase na té druhé straně, s kterým já pracuju, na straně toho výrobce, než prosadí do té reality, tak uběhne šílená doba. Takže já dneska, když něco dělám, tak to za 2 roky bude na trhu. Takže já si nemyslím, že bych jako tím, že tady někde se s váma sympatiákama
povídám, že by mě někdo sestřelil, to asi se nestane. Tak to je dobrá zpráva. Pojďme nahodit pár takových ikonických vyvolávajících debatů designových věcí a značek. Před pěti dněma jsem objevil článek, že jsou válka v Budvaru v podstatě. Budvar Český pivo mění svoji identitu do značné míry po mnoha letech. Dokonce jsem teda asi po opravdu hodně letech jsem o víkendu pil Budvar, který normálně nepiju, protože to byl Budvar, který byl Hořký ležák, nějak tak se to jmenovalo. Ano. Jiný pivo, nebylo to jako klasicky, který se podle mě nedá moc pít. Omlouvám se Budvaru, ale nějak mi to prostě nesedí. Bylo to dobrý. Bylo to dobrý. A teď jasně jako snaha o změnu a strašný jako fight. Kdo z koho a kdo chrání vlastně, je to státní podnik, a kdo chrání identitu té značky. To je taky, na to mám taky poměrně jasný názor, protože já jsem dokonce i před pár lety dělal nějaký koncept skleníček, designu skleníček pro firmu, která s nima nějak spolupracovala nebo konzultovala. A takže to bylo i zajímavé, že jsem tam byl i tehdy na exkurzi a trošku jsem viděl, jak je to gigant vlastně, jo, jak je to velký pivovar. A tak mám na to takový názor, že vlastně to, co bylo předtím, bylo všechno špatně a teďka, co já ten nový ředitel, je všechno dobře. Takhle to vidím já. Protože vůbec mi není jasný, jak tam to mi přišlo jako nějaký páprdovský celý, jak kdyby to rozhodoval nějaký jeden člověk, prostě úplně mimo nějaký vlastně stoletej, kdy oni si třeba udělali reklamy, které byly jako negativní, jo? Prostě furt nějaký ne něčemu, ne, samý ne. A mě už to prostě úplně unavovalo vždycky na tom billboardu někde to potkávat, jako ne nějakýmu, teď nevím čemu, jestli Evropy, nebo ne nějakému chmelu, nebo si furt po mně. To nebyl to Bernard? Ne, to byl Budvar. já už jsem to měl úplně plízu, teď je ten vizuál, nějaký rytíř tam, já jsem z toho byl, jako fyzicky mi z toho bylo zlé. Budvar jsem nepil snad nikdy v životě. Vůbec, prostě to nedávám. A zřejmě tam byla nějaká parta Budějovičáku, já jsem z jiných Čech, je potřeba říct, jo. A všichni moji kamarádi, který já znám, který jsem kdy s nima kde byl na pivě, tak jsme si v životě nedali nikdo ani skleničku Budvaru. Ale co je zajímavé, že teďka mi ten Budvar, tady ten, co říkáte, chutná, ten hořkej, ten ředitel strašně mu držím palce, protože si myslím, že udělal dobře, že opustil ty podivné skleničky, které jsou takovou kopií slavný plastový lahve Bubble od Karima Rashida. A vrátil se k takovému normálu, prostě normální pivo, normální reklama, to pivo je dobrý, prostě koncentruje se na ten produkt a přijde to srozumitelný a extrémně pozitivní. Jo. A ten Budvar prostě, teďka jsem začal pít a držím mi palce. No. A přijde mi, že je to právě přesný kontrast toho, co jsem říkal před chvílí, že to je poprvé, kdy taky se někdo soustředí na ten produkt a že hnedka neudělal nějaký nový loga a něco, prostě koupil tady ty normální politry, co mají všichni. Krígle, že, co má prostě ucho a dobře se do toho čepuje to pivo, je tam normální pěna. A musím říct, že fakt jako pro mě takhle já si představuji řízení produktu. Jo. Druhá věc je, jestli ten takovýhle nějaký podnik má být státní. No to je to, na to co mám, já prostě na to nechápu. To mě přišlo vždycky strašný. To mě přijde teda strašný. Ale teď už ani oni vždycky tam teď už tam historicky, no a to jsou ty strašné spory a to. Ale podle mě už to není, jako pro boha, tyjo, prodejte to komukoliv, kdo si to vezme. Ale jenom ať stát pro boha nevaří pivo. A potom mi samozřejmě přijde jako lajkovi, přijde mi úplně ostudný, jak dopadly všechny ty jejich spory, kdy stejně ten jejich největší konkurent, který tak oni utratili jen prostě ohromný peníze za spody a on to stejně může používat, protože si koupil Samsona, který, ale co já mám zákulisní ty, tak Samson se jim nabízel k prodeji a oni to odmítli. Takže ten, kdo to odmítl, podle mě nese jasnou rukopis, že to teda celý prohrál. Že? To byl mistrný tak Františka Savova, který prodal pivovar Samson za neuvěřitelný peníze. Tehdy, což máme 5 let, 10 možná už zpátky. A ta značka měla cenu ve chvíli, kdy vedla ty soudní spory. Přesně tak. Ta Budějovická. A ve chvíli, kdy ten soudní spor skončil, ano. Protože už ano. Budvar si koupil značku o, teda Budvar, Budweiser si koupil značku o kilometr dál, ano. Tak smůla, no. A to je přece jasný, to je strategický, to je klasický jako uvažování o těch produktech. Kdyby tam byl možná tady ten ředitel, co tam je dneska dřív, tak to možná nebylo. No. Ale říkám, to je můj takový pohled designéra a člověka, který přemýšlí o podstatě těch věcí, těch, aby na konci byl prostě marže, zisk. Hledali jsme tady před vysíláním ještě další ideje, tak
ideologický nebo designerský spory a vy jste říkal, a mě to zaujalo, protože ten dres mám a dostal jsem ho loni na mistrovství světa v hokeji. Ježiš, ne. A to je věc, která vyvolala největší debatu designovou za posledních několik let a to je hokejový dres. No, národní, Scania, národní. Myslíš? Scania. Jo, logo Scania. No. Jako... na tohle se mi budou hledat těžko, abych to vystihl v jedné větě, já si to nedokážu. Normální by bylo, když já teda mám tady s tím spojený i to, že jak si někdo tam chtěl upravovat tu hymnu a tak. Prostě to jsou věci, které jako nikdo nežádá. Nikdo po nich přesně, jako nejde. Přesně. Není ta poptávka, ani veřejná. Kde se vzala ta potřeba to změnit? A změnit to tomu národu za zády. Jo. Představa, že někomu, já taky bych uměl nadizajnovat mírně hezčí vlajku. Mírně. Tady bych něco trošku uhnul s tím logem, aby to nešlo úplně do cípu. Bych neříkal na hlas. Protože jak se vám potkávají linky 3, tak je to problematický při tisku. A tak udělal bych ji, aby byla víc, ještě taková, že by šel z ní trošku větší respekt. Ale dovolím si to, nedovolím, na to není žádná poptávka přece. Proč bych měl přidávat nějaký dres? On někdo jako chtěl přidávat dres, jako on byl nějaký nedůstojný. Ne, mě přijde, jako že a ty... když, tak prostě není to přesně to, že by to nějak ten, já to řeknu, já jsem obyčejný člověk, takže neměl by se k tomu nějak ten obyčejný člověk jako tak vyjádřit, měl by nějaký hlasování, nebo nějaká, zase říkám znova soutěž, ale prostě něco, co teda vlastně má být tím tématem? Má tam být jiný nápis, má tam být víc vidět ten lev, nebo má to být jako agresivnější, to se pojmenujme a dejme to jako zadání. Jo. Ale že z ničeho nic tam přijde jako hlava, kterou to je prostě něco mezi Scanií a já nevím, Sábem a tady těma všema severskýma. Ale hlavně to je ta kvalita toho výstupu, je jako reklamka. Takže prostě máte jako takový béčkový dres od nějaký reklamky, která možná takový zadání měla, to já prostě nikdo neví, kde se to vzalo, ale takhle třeba, když bych měl nějaký tým někde v USA, bych měl tým svých hráčů, tak si tam můžu dělat, co chci, a tohle je národní dres, jo, tam má být, to má být respekt úplně neskutečný, a ne, že uříznu lvovi hlavu. Ne, mě to tehdy vyděsilo, úplně jsem měl tu stejnou myšlenku, říkal jsem si, pro boha, ty lidi, tak jedna kauza byla hymna, to byl podle mě olympijský výbor, ano. A pak byl dres a to byl hokejový svaz, nebo možná ta poboje. Hymna byla strašná. To. A teď jako na to koukáš, říkáš si, dobře, tak my jsme v České republice, máme tyhle instituce, máme Český olympijský výbor, hokejový svaz. Opravdu máme jako velký problém, že naše úspěchy na mezinárodních olympijských akcích jako už léta asi nejsou takový, na který jsme byli zvyklí a který bychom jako chtěli. No tak tam jako je potřeba upřít tu energii, aby tady jako rostly ty nový Jagrové a tak, jo. Jasně. A teď jako oni řeší prostě téma, který jako, já nevím, jestli to možná, kdyby byl někdo chytrý, tak by to vlastně udělal tuhle tu pseudodiskuzi jako kvůli tomu, aby se neřešilo, že ty sportovní výsledky třeba nejsou takový, jo. Tak jasně. To by ještě bylo celkem chytrý, ale jako bylo to tak jako nepochopitelný, že nevím, za to měl podle mě být odvolaný, asi nebyl ani. Tady určitě. Tak dresek se hraje, bych upozornil, jo. Že se hraje. Hraje se. Já jsem se zařekl, že od té doby neuvidím jiný zápas, takže se nedívám na hokej už. A ještě, dresům, počkej, jo? A ještě dresům, no. Bylo ty nový dresy nároďáků, ty světle zelený, ty neonový. Jo, ty jsou taky. Fotbalovýho nároďáku. Dělala je Puma a já jsem šel do obchodu Pumy se na ně podívat, jsou oškliví. A já jsem prostě přemýšlel, jak mohli najednou udělat prostě neonový typ. Ale já dám pozitivní příklad. A Puma měla celou kolekci v téhle barvě. Prostě, ale jakože, je úplně nepochopitelné. Já dám pozitivní příklad. Slavia Praha má nový dresy. Nevím, jestli jste je viděli. Jsou nádherný. Ty černý. Ty černý, no, a je to, no, úplně jednoduchý černý venkovní dres a klasický, že slavický. A je tam úplně malý, takový jako průsvitný symbol Prahy. Maličkej. Není skoro vidět. Pekingu, ne? Ne. A ty to bylo od tebe ošklivý teda. To od tebe jako od čínského agenta bylo pěkně podpásovka, ale ten dres je krásný. Jako přemýšlelo se u toho. Je krásný. Rozumím. A znova říkám, nenechat se vtáhnout do diskuze, jestli je hezký nebo ne, ale jestli je důstojný. Jestli je to prostě totálně jako důstojný. Je důstojný. Jo, rozumím, jako Spartan říkám, že ten jejich, najdu, že jejich nový dres je důstojný. Rozumím, ale jako ne, teď se nemyslel jejich, ale jestli je důstojný, jako uříznout lovovi. Ne, to ne. Ne, to už jsme jinde. Jo, hlavu. Takže to si myslím, že kdyby byla poptávka, tak je daleko víc věcí, které je potřeba v tomhle státě řešit vizuálně. To znamená, určitě by mohl někdo nadizajnovat, jak by vypadají třeba policajti, aby z nich šel větší respekt.
aby někdo třeba udělal hezčí hradní stráž, aby někdo třeba udělal... Počkej, ale ne u toho sportu. Já třeba, jako tam je velký prostor teda pro sady oblečení jako oficiální na olympiády. Ty jsou Alpine pro takový. Já to nedávám taky. Já nedávám jako, nic já, tady z toho. Já to prostě já na to nemůžu. Jak ještě ty holinky tam měly, to bylo hrozný. Já nedávám vůbec nic z toho vizuálně. No. Ale říkám, já mám co jiný. Já trpím. Já jsem zvyklý měli trpět. Holinky. Jo, měli holinky. Dvě olympiády zpátky na tý minulý měly zase něco. Ale to a zabředáváme do na prostě jako mi tady trýzníte, ty. No, mi tě, proto, a to je záměr, to je záměr. Já už si najít ten dres, já ani se říkám, představ si, jak vypadá moje ráno, já prostě vstanu, teďka někam jedu, musím projíždět tou krajinu, teďka vidím, říkám si, ty, tady nestálo, proč to tady stojí, tady ten barák, je otřesný, jo. Tam u nás v Brně v ulici udělal nějaký známý architekt o 3 patra větší barák, než jsou všechny ostatní. No. Nevím zase, jak to je vůbec možný, ale říkám, tyjo, teď jsem viděl ten Spielberg, teď zase na ně nevidím přesto, jako, jak je to možný, proč když jsem si to kupoval tady ten byt proto, abych viděl, a ne, jak možný to porušil někdo. Dobrý, co tam nějak otek? On tam jsou nějaký známý osobnosti, které jsou slávisti, tak to propaguje s těma hráčema, ale rozumím. Jako, není to blbý, ne? Je to... Na čínský klub úplně nečekaně krásný. No, každopádně, takže těch témat je hromada, ale zrovna tak já jsem třeba velký kritik SPZ, českých SPZ, jak vypadají, už jsem to někde říkal, oni to pak odmítli odvysílat. Prostě, jak proč vypadají český SPZky tak, jak vypadají, proč nevypadají normálně, jo? Proč nemají nějaký hezký fond, proč tam nemají nějaký... To jsou takový ty euro SPZky, ne? Tam podle mě nemůžeš mít barvy už, no, ale... Ale jinak můžeš fond měnit. No, tam můžeš tam mít třeba ERP svůj a můžeš tam mít ERP města, prostě to vymyslíš, to téma vymyslíš. A uděláš to tak, že si, když jsi třeba tady největší Ostravák, tak tam můžeš objednat třeba svý výkřížníky, nebo co já vím, můžeš si prostě vymyslet to téma, jo? Že to auto nemusí vypadat úplně otřesně s tou SPZ-kou. A tak to jsou třeba témata, proč někdo nezvedne, proč se tady, jo, ale že zrovna hokejový dres seskáný. Jako říkám, já jsem se zařekl, a to hraju hokej, zařekl jsem si, že už neuvidím jediný zápas, a to jsem dodržel zatím. Ale ty musíš se v životě připravovat o spoustu zážitků. Tak to je jasný. To, protože prostě tenhle ten jako pro spoustu lidí je to, tak mě to jako totálně naštve. Mám chuť někoho zabít nebo donutit k demisi, ale spíš zabít, ale jako pak se, když je to dobrý hokej, tak se na to jako, tak to přežiju, ale ty to máš tak, že to nepřežiješ. No, že to nepřežiju a každodenně vizuálně trpím, jako fakt vizuálně. To nemyslím, že bych byl nějaký zase super náročný. Ale opravdu to nedávám. A je to zajímavé, jsem vypozoroval, že asi to mají teda všechny národy, ale tady prostě je extrémní, tady v těch postkomunistických zemích, jako jsme my, je ohromná jako, říkám teďka furt to jako, jo, protože to nevím, jak to jinak popsat, ale jako by byla nálada být ovcí. Jakože to lidi milujou, prostě být ovcí. Jo. To znamená, někdo řekne, hele, teďka bude trendy, já nevím, být tetovaný. Tak jsou všichni tetovaný. Pak řekne, teďka bude strašně trendy chodit, já nevím, v dřevácích, tak chodí v dřevácích. A dobře, prostě. A to není česká ale, věc. To no, jako... ale to je to tak hání, jo. Tou rychlostí a tím obrovským objemem, co se stane, to je, pro mě to je hrozně, já to jako fakt to pozoruju, snažím se z toho poučit a je to neuvěřitelné. Mně třeba tetování mi přijde fascinující, protože já vlastně neznám tetování, který by jako přežilo třeba 2 roky. Jako, že bych že jako vidíš ty etapy, že prostě před 20 lety si nechali ty čínský ptákoviny, pak si nechali dělat ty křídílka nad zadkem, pak si nechali dělat... Rozumím, ty brousíš do debaty Radovana Vávry zase. Jo. No ale jako, jak masově se to stane, jo? Že prostě... No a ty si jako obrandují takhle, takže ty v podstatě víš, když někoho vidíš, že si to nechal dělat před rokem, no před 10 lety, ale jako víš, že zase za 5 let už to bude takový jako... Aha, no tak jako fakt jsem viděl málo potetovaných lidí, kde by to bylo takový, jako že to přežije 2 roky. Řekneš, to je zajímavý. Rozumím, no prostě ta stádnost, já ji jako pozoruju a říkám si, to ještě někdo uchopí a využije velmi dobře, no. Ale tak jo, tak asi to už byl musíme... pěkný konec. Nevím, jestli nebyl depresivní. Já jsem ještě čekal, že se mě zeptáte třeba, co považuji za nejhezčí logo nebo něco takového a vy nic. No. Když jsem to říkal na začátku. Tak já to... Tak jsi to trošku tak dobře, tak pojďme skončit pozitivně. Totiž. My končíme pozitivně. Co je nejhezčí logo? Co je nejhezčí logo? Já si myslím, že se tady podařilo moc hezký logo v historii a teďka dokonce jsem o něm, nebo jsem s ním slyšel rozhovor s Lou Fanánkem o rouškách, ten se mi moc líbil.
a považuji prostě logo Tří sester za jako hodně povedený a typil bych si, že nebyl ani předražený. No. To je taková tečka na závěr. Hospoděna. Počkej, Tři no, sestry. To znáš. Já jsem to poslouchal. To znám taky já. Teď jo, tohle logo, nevím, jak bych jo, ti to tohle, popsal. Jo, jo, jo. Jo, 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 no to je krásný logo. Všichni ví, že jsou to Tři sestry a už ho mají. Přesně tak. To je prostě globální let. Brand v podstatě. A když bys si tam pozval novýho nějakýho... Tak by tam napsal Tři. Brand manažera. No, by no brand manažera, nebo já bych teďka řekl až jako nějakýho vizuálního... Na ten smog, víš, jsem myslel. Je takhle. Tak co by tam jako hledal vlastně, jo? Nebo jak kdyby vizuální chtěl... cenzor. Cenzora, no. Pak by třeba řekl, že tam něco, nějaký obsah a... To mě zajímalo, no. Třeba. Explicit no, content. Takhle, to moje je to... Je to možný, no. Ale no tak, takhle, to jsme skončili teda na úrovni. Nejhezčí logo mají. Pozitivní. Nejhezčí výrobek ještě teda, když jsme dali logo. No. Takový, ale jakože denní. Jo, od jo, kartáčku jo, po cokoliv. Ještě taky teda dvě věty před to, jak já jezdím po těch různých se dívat do těch... na ty různý veletrhy a na ty soutěže toho Red Dotu a nebo když jedu třeba do Londýna do muzea designu, tak vlastně to je taky zajímavé, že vždycky, když jste v normálním muzeu, třeba s obrazama nebo s něčím, tak to na vás pořád nějak působí stejně. Ale s tím designem je to tak, že máte pocit, že jste na křápišti. Jo? Ty věci na strašně... Na křápišti, na smetišti. Jo, takhle jsem neslyšel. Já, to je nějaký jeho český slang. Jako možná jako dítě jsem používal křápiště, to vlastně neexistuje asi. Tak smetiště. Protože ty věci jsou strašně jako starý. Jo. Tam koukáš na ty starý tiskárny a ty počítače, říkáš si, takhle to nevypadalo, ten noťas, jo, to jsem měl, jo, ale ten Dell, jo. Úplně, prostě no, tam ten čas se podepisuje hrozivě moc na tom designu. A tak... To je jedna důležitá věc na připomenutí. A druhá je, že samozřejmě ty designy se taky někdy sami sobě podobají nebo jeden druhýmu cíleně, že jo, to je taky téma. Vlastně nepřekročit tu hranici a tak. Proto dneska telefony, když se v tom nevyznáš, tak ti připadají všechny stejný a tak. A tím jsem si udělal takový prostor, protože absolutně nejvíc, co si myslím, že se stalo v dějinách naší generace, je, že přišel Apple. Nic jiného prostě není. Já s tím souhlasím. No. Já s tím fakt souhlasím. A celý otazník je, jestli Tesla je nový Apple. Jo, myslím, že jo. Je to možný, ale já Apple, prostě já fakt jednou tak za půl rok někde na sociálních sítích narazím na to slavný video, jak on to tam prezentuje. A teď vidíš všechny, a teď ukazuje Nokia, jo, všechny Blackberry a všechny, a teď ta hardware klávesnice. A teď tam, a já jsem to tehdy jako přítelkyně ho měla, tehdejší, a já jsem prostě si na sebe vzpomínám. Říkal, to je taková debilita prostě jako mít telefon bez tlačítek. To je přece úplná, jako úplně nejblbější možný nápad. Jako. To prostě nemůže fungovat. Jo. A on to celý jako převrátil. Celý to totálně postavil na hlavu. Já to vždycky říkám. Jako genius. Elon Musk je novej Tony, ne novej, to je Tony Stark. No. A Steve Jobs, než nastoupil, Elon Musk byl taky Tony Stark. Jo? To jsou prostě jako ten Iron Man, prostě člověk, který jako mění ty věci. Jediný. Hele, ještě poslední věc. No, u toho Muska no. je tam ten jiný přesah, že on chce do toho vesmíru. To je, no právě, to mě přijde ještě jako zajímavější v podstatě. Jo? To je ještě, ten Steve byl jako opravdu takový produktový diktátor, jako, ano. Prostě fakt to z těch lidí vymlátil ten design. No. Hele, ještě jedna věc, která mě jako zajímá, teď jsme nějaký diskuzi na to, jako despotismus, nebo protože jsme se bavili u lidí, kteří opravdu mají nějakou šílenou vizi, jako pozitivní, ale komplexní, chtějí něco změnit, obchod nebo trh s mobilníma telefonama, Bill Gates, jako Microsoft, Tesla a tak dále. Že dost často jsou to lidi, kteří jako nejsou hodný, příjemný, nejsou jako... Určitě. Ty lidi jsou jako extrémně jako někdy až děsivý. Jo? Od Steve'ovi Jobsovi, když si to přečteš, jako co byl zač, tak jako ten ničil lidi jako na běžícím pásu, což asi dělá i Elon Musk. Jak ty tohle vlastně vnímáš pro ten proces té tvorby, kdy musíš být jako dost často hnusný, nekompromisní, jo, kdy to je hodně o tom výkonu a hodně o tom výsledku a ty lidi jako trochu někdy musí jít stranou. Jo, no to je základ toho, co vůbec, jak já to vidím, je, když má někdo soukromý vlastnictví, znamená má soukromou firmu, která je jeho, tak já si myslím, že tam si může dělat, co chce. Takhle to vidím já. Pokud je to teda legální.
Tak, no. Je to u toho, třeba u toho Jobsa je zajímavý, jak oni všichni tvrdějí, jak jim sebral nějaký nápad a že oni by to. A já si říkám, on už je jako dobu mrtvej, tak proč oni teda už se jako neukázali? Už to neudali, no. Proč nevymysleli teda něco jiného, když teda mají takový nápady, jo? A je to o tom, že on třeba neuměl, já nevím, kreslit, nebo nevím, co všechno neuměl, ale právě produktově uvažoval. A vede to pak k tomu, že když já třeba při té své přednášce, kde jste nějaký koláč toho trhu, jak tam vypadají ty mobilní telefony, kolik se jich prodá, tak on má relativně malou výseč, ten Apple. Globálně. Ale pak, když vedle kreslí druhý koláč se ziskama, tak on má 80% všech zisků prostě. S tou malou výsečí v jednom koláči, v druhém koláči má tu obrovskou. Jo. A to je pro mě design tohle. Vysoká marže. No, produkt, prostě produkt. A když ten produkt někdo chce, to je, já třeba jednou jsem se zahrál s borcem, který mi připravoval, šel jsem na prezentaci, měl jsem tam prezentaci, přijdu s Naťasem a on říká, to je Apple, to nepřipojím, ty jako kráma něco. A tak já mu říkám, hele, sorry, jestli to nepřipojíte, tak já určitě nepřednáším. On to nebyl schopen připojit, já jsem odešel. Co jsem měl dělat? Nechat si tam někde stáhnout do PCčka, proti kterým jsem něco, nebo prostě. Jasně. To byl pozitivní konec. To byl hezký závěr. Tak jo, hele, díky moc, že jsi přišel. Já díky za pozvání, bylo to perfektní. Vážím si toho, díky. Jsme rádi za tohle otevřenou diskuzi, snad ti to nespůsobí žádný problémy, ale říkal jsi, že ne. My teda ještě jednou... Upozornění. Podcast si můžete pustit nejenom na webu info.cz, nejenom na webu insiderpodcast.cz, ale i na Apple podcastech, kde mimochodem Insider je pravidelným členem, už stálým členem top desítky na Spotify a na YouTube. Ano. A to je všechno, pokud se nepletu. A ještě se připomene s tím, abyste posílali feedback, chceme ho přes sociální sítě anebo na e-mail info@insiderpodcast.cz. Děkujeme moc. Díky a hodně štěstí s designem. Děkuju. Na shledanou.